Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royalibru. HTTP Royalibru všechny knihy od autora. HTTP Royalibru autor Stalin Josif Tom stejná kniha v jiných formátech. HTTP Royalibru book Stalin Josif Tom 15 Tom příjemné čtení. Josif Vissarionovič Stalin úplné složení spisů svazek 15941 rozhovor o učebnici politická ekonomie 29 ledna 1941 výstěžný záznam 1. Politická ekonomie by měla být definována jinak. Pamatujete si, že například Engels definoval politickou ekonomii jako vědu o výrobě a směně. Marx definoval politickou ekonomii jako vědu o výrobě a výrobních ekonomických vztazích. Každý také zná Bogdanovem uvedenou definici politické ekonomie jako vědu o rozvoji sociálně-ekonomických vztahů mezi lidmi. Je také známo, že Lenin ve své recenzi Bogdanovovy knihy tuto definici politické ekonomie schválil. Učebnice uvádí jinou definici. S tím nemůžeme souhlasit. Pokud to bude akceptováno, bude čtenář učebnice dezorientovaný. Má právo se ptát, která definice politické ekonomie je správná a proč není brána Leninova definice. Proto navrhuji uvést jinou definici politické ekonomie, asi takto. Politická ekonomie je věda o rozvoji společensko-výrobních, tedy ekonomických vztahů mezi lidmi. Objasňuje zákony upravující výrobu a distribuci nezbytných předmětů pro osobní i průmyslovou spotřebu. Tato definice je správná, je srozumitelnější a přístupnější. Zdůrazňuje, že v politické ekonomii hovoříme o formách vlastnictví, o vlastnických vztazích, protože mezi výrobní a hospodářské vztahy patří především vztahy vlastnické. Je také třeba mít na paměti, že distribuce je zde chápána v širokém smyslu slova. I zde učebnice trpí, učebnice říká velmi málo o bankách, o obchodování, o burzách nic. 2. Přejdeme k části 5. Socialistický systém. Jsou zde určitá vylepšení, ale hodně je také rozbitých oproti předchozímu rozložení. V učebnici se například píše, že zákon hodnoty byl překonán v podmínkách sovětské ekonomiky. Není jasné, proč byl překonán? Kolektivní farmáře, dělníky a inteligenci platíme za jejich práci. Lidé různých kvalifikací jsou odměňováni různě, práce inženýra je například třikrát vyšší než kvalifikace dělníka. Kategorie jako cena a náklady nezmizely. Například ještě zdaleka nekontrolujeme ceny. K diktování cen na trhu jsou potřeba obrovské rezervy. Nevždy se nám to daří. Například v Litvě začaly ceny chleba rychle růst. Dali jsme tam 200 000 pudů obilí a ceny prudce klesly. To pro stát znamená diktovat ceny na trhu, ale to jsou ojedinělé jevy, v národním hospodářství jako celku zatím takové rezervy nemáme. Není z toho jasné, že zákon hodnoty ještě není překonán, je v platnosti? Když začneme rozdělovat podle potřeb a ne podle práce, pak bude zákon hodnoty překonán. Teď se stále točíme, jsme v mezích zákona hodnoty. Chceme se z tohoto zákona dostat, překonat ho, ale ještě jsme se nedostali ven, nepřekonali jsme ho. Například, stále máme dvě ceny, jedna cena je naše, druhá cena není naše. Probíhá mezi nimi boj. Máme ještě dva trhy, jeden trh je náš, druhý trh není náš. Když si občané mezi sebou prodávají výrobky a zboží, tak na to nyní stát nemůže brát ohled. Mezi těmito trhy také probíhá boj. To vše je fakt, toto je pravda a ekonomická věda musí říkat pravdu. 3. Působení zákona hodnoty je také spojeno s existencí takových věcí, jako je například rozdíl nebo diferenciální renta. Nezmizel s námi, máme různé výnosy z různých oblastí plodin. Jedině, že toto nájemné jde do kapsy státu. Nejde o to, zda máme rozdílové nájemné, ale o to, komu toto nájemné jde, kdo ho používá. Neměli bychom náš systém příliš chválit a neměli bychom ho ani podceňovat. Musíte zůstat v mezích. Dokud jsou mzdy založeny na práci, platí zákon hodnoty. Když budeme diktovat ceny na trhu JZD, pak to bude jiná věc. Poznámka M. 1. Zřejmě Molotov M. Red. Ano, a trh JZD je téměř soukromý, každý JZD prodává své vlastní produkty. Trh JZD je jiná věc. Zde je subjektem kolektivní zemědělec, příjmy kolchozníka nesměřují na vykořisťování lidí, nelze je použít za účelem vykořisťování. 4. Čas od času do učebnice vtrhne propaganda nebo plakát. Ekonomové studují fakta a najednou je tu trockisticko-bucharinský gang a tak dále. To vše se musí škrtat, nemá to smysl. Jedná se o plakát, nehodí se do vážné učebnice. My apelujeme na mysl, ale tady oni apelují buď na žaludek, nebo na city. 5. Hodně se tu mluví o plánovaném hospodářství, říká se, že je bezvadné, úžasné a tak dále. Je třeba říci jednodušeji, jasněji, říci, že za kapitalismu není možné plánovat hospodářství v národním měřítku, protože tamní ekonomiky jsou oddělené.
Plánování je tam možné, někdy velmi dobré plánování v rámci jednotlivých podniků, trustů, kartelů, syndikátů a tak dále. Ale plánování jako celek v národním hospodářství je nemožné. Pokud to s námi zkusíte bez plánu, všechno se zhroutí. Naše plánované hospodářství je stejně nevyhnutelné jako konzumace chleba. Vyplývá to z toho, že všechny naše podniky sdružuje stát. Zde bychom měli vzít Leninovu kritiku kautského názoru na možnost sjednocení a ekonomického plánování v kapitalismu. Lenin proti kautskému dokázal, že kapitalisté a buržoazní státy nejsou schopny plánovat ekonomiku jako celek. Takže místo toho, abychom jednoduchým jazykem řekli, že naše podniky jsou sjednocené, ale ty tam jsou oddělené, nahromadili spoustu zbytečných, nepochopitelných, abstraktních věcí. 6. Zde například str. 369 o korespondenci výrobních sil s výrobními vztahy. Tohle je školní povídání. Marx a Engels byli nuceni to vše říci abstraktně, pouze teoreticky. Jsme u kormidla, v naší ekonomice je vše jasné, vše vidíme, potřebujeme mluvit jednodušeji, přístupněji, srozumitelněji, konkrétněji. 7. Bylo by dobré definovat úkoly plánovacího centra. Takže například prvním úkolem je plánovat ekonomiku takovým způsobem, a to je první úkol zajistit nezávislost národního hospodářství země, aby se ekonomika nezměnila v přívěsek kapitalistických zemí. Musíme mít vše ve vlastních rukou a nestát se přívěskem kapitalistické ekonomiky. Toto je nejobecnější, ale velmi, velmi důležitý úkol. Kdybychom neměli takové plánovací centrum, které by zajistilo nezávislost národního hospodářství, průmysl by se vyvíjel úplně jinak, všechno by začínalo lehkým průmyslem a ne těžkým. Obrátili jsme na ruby zákony kapitalistické ekonomiky a obrátili je na ruby. Začali jsme s těžkým průmyslem, ne s lehkým průmyslem a vyhráli jsme. Bez plánovaného hospodářství by to nebylo možné. Ostatně, jak probíhal vývoj kapitalistického hospodářství? Ve všech zemích začalo podnikání lehkým průmyslem. Proč? Protože největší zisk přinášel lehký průmysl. Co jednotlivým kapitalistům záleží na rozvoji hutnictví železa, ropného průmyslu a tak dále? Zisk je pro ně důležitý a zisk pocházel především z lehkého průmyslu. Začali jsme s těžkým průmyslem a to je základ toho, že nejsme přívěskem kapitalistických farem. Druhým úkolem plánovacího centra je budovat rozvoj průmyslu a hospodářství v zájmu vítězství socialismu, výstavby socialismu. Úkolem plánování je uzavřít všechny ventily pro vznik kapitalismu. Zde již nemusíme brát v úvahu princip ziskovosti podniků. U nás je otázka rentability podřízena především výstavbě těžkého průmyslu, který vyžaduje velké investice ze strany státu a je jasné, že zpočátku je nerentabilní. Pokud bychom například výstavbu průmyslu nechali na kapitálu, pak by největší zisk přinesl moučný průmysl a pak, zdá se, výroba hraček. Tady by kapitál začal budovat průmysl. To navrhovali trockisté a rikovité. Třetím úkolem plánovacího centra je předcházet nerovnováhám v národním hospodářství. Ale v tak velké věci, jako je národní hospodářství, vždy dojde k individuálním průlomům. V tomto případě je nutné mít rezervy jak finančních prostředků, tak práce. I to by se mělo plánovat. V tomto duchu je potřeba vše kolem plánování korigovat. Jsou zde příjmy, zisky, rozdílová renta, ale nejdou tam. Poznámka v 2. Zřejmě voznesensky ena. Red. Možná by bylo vhodnější použít termín nikoli zisk, ale socialistická akumulace. Dokud není zisk vybrán, nejde o akumulaci. Otázka. Je správné používat výraz nadprodukt? Jsou zmatení, protože existuje nadprodukt, znamená to nadhodnotu. Protože existuje nadhodnota, znamená to vykořisťování. Musíme se nad těmito otázkami zamyslet. Tyto druhy důchodů zůstávají nadprodukt, ale nejsou využívány k vykořisťování, ale k jiným účelům. To je celá podstata. 8. Byly návrhy na snížení role peněz na kalkulaci. Trockij to opakovaně prosazoval a obhajoval. Trockij to prosazoval už za Leninova života. Obhajoval peníze jako kalkulaci. 9. Zákon hodnoty řídí ekonomiku prostřednictvím četných obětí a ničení. Náš případ je jiný. Engels psal v Anti-Duhring o přechodu od nutnosti ke svobodě, psal o svobodě jako o vědomé nutnosti. Zákon hodnoty si musíme uvědomit my, náklady musíme vědomě kalkulovat podle zákona hodnoty a ne prostřednictvím obětí, ničení a tak dále. V důsledku toho se mění povaha zákona hodnoty, jeho obsah. Otázka. Máme produkt? Když jsou peníze, je tu i produkt. Všechny tyto kategorie zůstávají, ale změnil se jejich význam, změnily se jejich funkce. Vezměte si například přebytečný produkt. Lidé se o tom stydí mluvit, ale je užitečné, když dělník řekne, že by měl vědět, že nedostává všechno, že je nadprodukt.
Dělnická třída je přece šéf, pracuje pro celou zemi, pro sebe, musí vědět, že rezervy jsou potřeba do deštivého dne, je třeba utrácet na obranu, nemocnice, školy, na rozvoj kultury. Je jasné, že nemůže mít všechno. Poznámka v Marx také kritizoval Lassala za tvrzení, že za socialismu by se vše rozdělilo mezi dělníky. 10. O mzdách, o příjmech dělníků, rolníků a intelektuálů. Učebnice nezohledňuje, že lidé pracují, překračují plány, snaží se vyrábět více nejen proto, že jsou u nás u moci, že jsou pány, ale také proto, že jsme je zaujali. Pamatujte, že existovaly teorie komuny v podnicích, kolektivní mzdy. S pomocí takových teorií nemůžete zvýšit produkci. Musíte člověka zapojit do osobních zájmů. Za tímto účelem existuje bonusový systém pro manažery a systém kusových sazeb pro běžné lidi. Příkladem je nejnovější zákon o mzdách kolchozníků na Ukrajině. Uvedu dva příklady. V uhlí stejné profese na povrchu vydělávali víc než v podzemí a šlo to špatně. Udělali opak a situace se rozhodně změnila. Poznámka M. A když se znovu obrátili na kontrolu tohoto problému, 1939 ukázalo se, že opět pracovníci pracující pod zemí dostávají méně než profese pracující na povrchu. Taková je síla živlů. Poznámka S. Zřejmě Stalin i v Red. Šéfové hospodářských podniků, lidových komisařů, trustů, ředitelé dolů táhnou nejlepší inženýry do své kanceláře pro informace a tak dále. Bavlna. S bavlnou jsme se měli špatně. Je to už čtvrtý rok, co změnili pořadí, osobně se zajímali o velké sklizně a velké výsevy a věci se daly do pohybu. Totéž by se mělo říci o nejnovějším zákonu na Ukrajině. Čím více sklidíte, tím více získáte. Je třeba zdůraznit osobní zájem. Dokud byl kvalifikovaný dělník považován za vyvržence, obchod nemohl pokračovat. Za socialismu je rozdíl mezi jednoduchou a kvalifikovanou prací. Tohle je potřeba říct. Ekonomika nebude mít hranice, pokud budete platit jinak. Poznámka M. Na říjnových slavnostech byly zahraniční delegace, jejich zástupci se neustále ptali, proč nejsme stejně placeni, proč je rozdíl ve mzdách u inženýrů, dělníků, kvalifikovaných dělníků a nekvalifikovaných dělníků. Chápou to zjednodušeným způsobem. V kapitalismu proti této nerovnosti bojují a nechápou, proč za socialismu platová nerovnost existuje. Ale například v pobaltských státech býval za kapitalismu systém na zakázku. Přišla sovětská moc a všude byly zavedeny časové mzdy. Ale musíme, to by bylo správné, zajistit, aby přešli na kusovou platbu. 11. Zde Engels zmátl náš lid. Nesprávně se domníval, že za socialismu by měli všichni, kvalifikovaní i nekvalifikovaní lidé, manažeři i výkonní pracovníci, dostávat průměrný plat. A teď tady lidé chtějí přeskočit socialismus rovnou ke komunismu, když mluví o takové rovnosti. Stále potřebujeme nastolit socialismus, stále musíme platit za naši práci na dlouhou dobu, stále musíme tuto záležitost správně zorganizovat. Musíme přestat být prase, musíme se skulturnit, vyčistit a pak se připojit ke komunismu. A kdo si to nechá líbit do komunismu? Poznámka, str. 333. Co to znamená, že otázka spojení osobních a veřejných zájmů byla vyřešena správně a úspěšně? Politicky byl problém v zásadě vyřešen správně a úspěšně, v praxi však ve většině případů nesprávně a neúspěšně. Nic z toho není v učebnici vysvětleno, je to jen odhlášení. Poznámka od S. Řekněte přímo, že kromě veřejného pole existuje panství a tak dále. Poznámka od M. Bez úkolové práce by nebyli žádní šokoví pracovníci, žádní stachanovci. Musíme kritizovat naši praxi, abychom správně, marxistickým způsobem, provedli principiální a správné řešení problému. Učebnice obsahuje mnoho aktuálních bodů, ale málo zásadních. 12. Je třeba kritizovat fašistickou filozofii. Italové začali říkat. Naše proletářská revoluce. Hitler se také ukazuje jako proletář. To je třeba kritizovat a spojovat s problematikou pokusů o plánování a sjednocení ekonomiky. Zahrňte to také do materiálu z poslední části Socialistický ekonomický systém. Totéž lze říci v části o utopiích. Utopisté usilují o zničení tříd a navíc slovy, fašisté s pomocí teroru. Musíme dokázat, že zde není nic socialistického ani proletářského. Musíme to kritizovat. Fašisté zvedají demagogii, jako by byli proti buržoazii, vyháněli například Hyssena a další. Ale to je tlak ze strany buržoazního státu na jednotlivé buržoazie. To vše řekni bez nadávek. Když budete proklínat, lidé budou ostražití. Kdo přísahá, není celý čistý. 13. Byl tu se mnou Wells, říkal, že je proti dělnickému řízení, ale také proti řízení kapitalistů. Třeba Roosevelt, to je prý čestný člověk a umí hájit zájmy dělníků. 14.
doba práce do 15.3.1941. R. Kosolapov. Slovo soudruhu Stalinovi. M. 1995 s 161-168. Rozhovor s AS. Jakovlev 26. března 1941 Stalin. Jaký je váš hlavní závěr, soudruhu Jakovleve, po seznámení se s leteckou technikou západních zemí? Jakovlev, letecký konstruktér, zástupce Lidového komisaře leteckého průmyslu. Odeslán do Itálie, Francie, Anglie a Německa, aby se seznámil s vývojem letectva, RED. Z hlediska celkové architektury letadla a odvážného řešení některých nejdůležitějších problémů v konstrukci letadel není naše země o nic horší než západní Evropa. My však za nimi, soudruhu Staline, zaostáváme v kultuře výroby, v dokonalosti vyladění našich strojů do detailů. Stalin. Řekněte nám krátce o stavu vzdušných sil zemí, které jste navštívili. Jakovlev. Pokud dovolíte, začnu Itálií. Itálie nikdy nebyla vyspělou leteckou zemí, i když Mussoliniho vláda podniká všechna opatření, aby vytvořila dojem, který potřebuje. Za tímto účelem vláda Mussoliniho, který spojuje post předsedy vlády s postem ministra letectví, velkoryse podporuje všechny druhy rekordních a sportovních letů, přiděluje velké částky peněz jednotlivým konstruktérům a pilotům na organizaci transatlantických letů a nešetří penězi na vytváření demonstračních institutů a letišť. Italskému pilotovi Donatimu se podařilo vytvořit světový výškový rekord na letadle Caproni asi 14 000 metrů a pilot Aiello na závodním letadle Macchi 72 světový rychlostní rekord 710 km za hodinu. Většina vozů, které jsme v Monteceliu viděli, včetně posledních novinek, však nebyla svým designem ničím originálním. Jedna věc je postavit jediné letadlo, které překonává rekordy, a druhá věc je vytvořit výkonnou leteckou flotilu. A i letmé seznámení s italským leteckým průmyslem ukázalo na rozpor mezi imaginární a realitou. Ve Francii jsme navštívili továrny nejslavnějších francouzských designérů Blériot, Renault, Potez a Messier. V technologii výroby letadel jsme neviděli nic nového nebo moderního. Pokaždé, když jsem zkoumal letecké továrny ve Francii, mimovolně jsem je porovnával s našimi. A pokaždé jsem s hlubokým uspokojením došel k závěru, že pokud jde o rozsah a kvalitu vybavení, žádný z francouzských podniků, které jsem viděl, nelze srovnávat s žádnou z našich běžných leteckých továren. Stalin, přeháníš? Jakovlev. Nepřeháním, soudruhu Staline, je to skutečně tak. V polovině 30 let se Francie utopila v obrovském množství nových modelů letadel a byla zcela zmatená při výběru těch, které by mohly být uvedeny do sériové výroby a použity během války. V důsledku toho došlo k zaostávání za potenciálním nepřítelem, hitlerovským Německem. V roce 1939, kdy vypukla druhá světová válka, se Francie ocitla bez letadel, alespoň bez letadel, která by se mohla měřit s německými Messers Schmitty a Junkery, nemluvě o tom, že německé letectví bylo mnohonásobně větší než francouzské. To byl jeden z důvodů, proč Francie utrpěla tak ostudnou porážku. Při studiu francouzského letectva jsem nabyl dojmu, že francouzští vládci byli více připraveni na kapitulaci než na odpor. Pokud jde o Anglii, stíhačka Spitfire a bombardér Lancaster tvoří páteř britských ozbrojených sil. Těžký čtyřmotorový Lancaster má pumový náklad 6-7 tun a maximální rychlost 450 km za hodinu. Britské stíhačky Hurricane a bombardéry v Hitleji nemohou svými letovými a bojovými vlastnostmi konkurovat německým letounům. Britové vkládají všechny své naděje do nádherné stíhačky Spitfire, která byla uvedena do sériové výroby. Viděli jsme také dva nové anglické jednoplošníky. Stíhačku Hawker zvanou Hurricane a nejnovější příklad anglické letecké techniky, stíhačku Supermarine. Podle všeho jsou to právě vylepšené Hurricane a Spitfire, které hrají hlavní roli při odrážení leteckých útoků na Anglii z nacistického Německa. Nyní o našem možném nepříteli, nacistickém Německu. Německý letecký průmysl vyrábí především tři typy letadel. Messerschmitt 109, Junkers 87 a Junkers 88. Vyrábí se také dopravní letoun Junkers 52 a průzkumný letoun FV 189. Těžké stíhačky Messerschmitt 110 a zjevně zastaralé bombardéry Heinkel 111 a Dornier 217 se staví v malém množství. Heinkel má rychlost přibližně 430 km za hodinu. Dornier je o něco větší. Německé letecké flotile dominuje Messerschmitt 109, kterému Němci hrdě říkají král vzduchu. Jak víte, ve Španělsku se naše stíhačky I-15 a I-16 poprvé setkaly v bitvách s Messerschmitty. Jednalo se o první německé stíhačky Me 109B, jejich rychlost nepřesahovala 470 km za hodinu.
Naši stíhači nebyli v rychlosti horší než Messerschmitty a oba měli přibližně stejné zbraně 7,6 mm kulomety. Naše vozidla měla lepší ovladatelnost a Messery na ně velmi trpěli. Z tohoto důvodu jsme s modernizací našeho domácího stíhacího letounu nijak nespěchali. Němci před námi zohledňovali zkušenosti z prvních leteckých bitev na nebi Španělska, lekce ze španělského cvičiště využili rychleji než my. Svá bojová vozidla M109 radikálně vylepšili instalací motoru Daimler-Benz 601 o výkonu 1100 koní, který zvýšil rychlost letu na 570 km za hodinu. Vyzbrojili ho 20 mm kanónem, čímž zvýšili jeho palebnou sílu. V této podobě se stíhačka Messerschmitt dostala do sériové výroby pod značkou M109. Dvě desítky M109E byly poslány do Španělska v srpnu 1938. Výhoda těchto letounů oproti našim stíhačkám I-15 a I-16 byla zřejmá. Stalin. Znám historii problému. Myslíte si tedy, že většina našich bojovníků nemůže odolat německým? Jako vlev. Mohou jim čelit pouze naše nové stíhačky MiG-JAK a Labd, které se v prototypech objevily teprve v roce 1940, ale nyní byly uvedeny do sériové výroby. Bohužel, soudruhu Staline, srovnání našich bombardérů s německými Junkers 88 také není v náš prospěch. Z hlediska rychlosti a pumového nákladu mají Němci výhodu i v bombardovacím letectví. Náš střemhlavý bombardér P2, lepší než německé bombardéry, byl uveden do sériové výroby teprve nedávno. Nemáme letoun pro interakci s pozemními silami podobný německému střemhlavému bombardéru Junkers 87. Iljušinský obrněný útočný letoun IL-2 byl ve všech ohledech mnohem lepší než IU-87 a byl také nedávno uveden do sériové výroby. Stalin. Ukazuje se, že jsme udělali správně, když jsme v roce 1939 uzavřeli s nacistickým Německem pakt o neútočení, který nám dal rok a půl oddech, jako vlev. To bylo opravdu skvělé rozhodnutí, soudruhu Staline. Zisk času byl pro naše letectví obzvlášť cenný. Umožnil nám v letech 1939-1940 vytvořit nové, zcela moderní typy bojových letadel a do roku 1941 je uvést do sériové výroby. Bez toho by nás Němci v roce 1939 pravděpodobně porazili a dokonce společně s Japonci. Stalin. No, babička to říkala ve dvou, ale máš pravdu, bylo by to hodně těžké. Ukázalo se, že přelstili Hitlera, severská mazanost mu nepomohla? Jako vlev. Ukazuje se, soudruhu Staline. Stalin. Počkejte. Řekněte nám o svých obecných dojmech z vaší poslední návštěvy Německa. Jste všímavý člověk a pravděpodobně jste si všimli spousty zajímavých věcí. Jako vlev. Záleží na tom, co vás zajímá, soudruhu Staline. Stalin. Jaká je obecná situace v Berlíně? Máte pocit, že Německo je ve válce s Anglií? Jako vlev. Ve městě nejsou žádné stopy války. Spojenecké letectví je spíše děsivé než efektivní. Při jejich náletech připomíná situace v Berlíně spíše nácvik náletu. Němci se však při varování před náletem disciplinovaně schovávají do protileteckých krytů a sedí v nich, dokud nezhasnou světla. Přes den se před obchody tvoří fronty a ve městě běží normální život. Většina mužů nosí nějakou uniformu. Vojenskou, SS, policii, fašistickou stranickou uniformu. Černé kalhoty a hnědou bundu s hákovým křížem na rukávu, dokonce i pouliční uklízeči, kteří uklízí ulice, nosí čepice uniforem. Všude jsou plakáty Churchilla s nápisem Nepřítel číslo 1 a slogany. Bože, potrestej Anglii. Oblíbeným tématem, když se mluví o mezinárodních a politických otázkách, je zesměšňování Britů. Z nějakého důvodu se nacisté také chovali ke svým spojencům, Italům, extrémním posměchem. Jeden z německých konstruktérů letadel mi u oběda řekl následující vtip. Italské tanky se od německých liší tím, že mají tři rychlosti vzad a jednu vpřed. V německých kinech promítají velmi oblíbenou dokumentární kroniku o válce s Polskem. Polsko v plamenech, barbarské bombardování této země německými letadly. Stalin. Viděl jsem tento obrázek. To se mohlo uskutečnit pouze proti zemi s extrémně slabou protivzdušnou obranou. Jako vlev. Židé v Berlíně jsou povinni nosit žlutou pásku s černým písmenem Jude na levé paži. V taxících můžete často vidět nápisy. Neobsluhuji židy a v kinech u pokladny. Vstupenky se židům neprodávají. Na bulvárech jsou lavičky pro židy s nápisem Furuden pro židy, natřeny žlutě a otočené zády k bulváru a tak v celém Německu. Konají se židovské pogromy. Stalin. Byl jsem informován, že nacisté připravují úplné fyzické vyhlazení židovského obyvatelstva jak v Německu samotném, tak v zemích, které okupovalo. Za tímto účelem vyvinuli speciální plán na vyhlazení židovského obyvatelstva, kódovaný pod názvem Plan Wannsee.
je to škoda pracovitého a talentovaného židovského národa, který má za sebou 6000letou historii. Mnozí z jejich představitelů, kteří byli předními vědci v nejrůznějších oborech, významně přispěli k přípravě Sovětského svazu na obranu. Dnes je skutečnou nadějí na záchranu židovského národa Sovětský svaz. Jediná země na světě, kde se židovští občané skutečně cítí, jako všechny ostatní národy obývající naši velkou zemi, jako rovnocenní a svobodní lidé. Britové a Američané, vydávající se za přátele Židů a zároveň vytvářející a vychovávající nacisty, hodně mluví o nutnosti je zachránit, ale nedělají proto prakticky nic, což umožňuje Hitlerovi realizovat jeho kanibalské plány. Jako vlev. Proč nacisté tolik nenáviděli Židy? Stalin. Jde o kapitalistickou konkurenci. Porůří magnáti přebírají hlavní město židovských kapitalistů v Německu. A pro maskování nasadili pod praporem rasové teorie své hlídací psy v osobě nacistů na všechny Židy. Co je podle vás charakteristickým rysem moderních Němců? Jako vlev. Sebevědomý Stalin. No, tohle jim vždycky stačilo a zničilo je to. Jako vlev. Ale nyní, soudruhu Staline, v důsledku fašistické propagandy všichni bez výjimky, od konstruktéra povrátného, cítí pocit nadřazenosti nad všemi ostatními národy. Stalin. Unter Menschen, pod lidi, je to, jak se zdá, že moderní Němci nazývají všechny ostatní národy? Jako vlev. Přesně tak, soudruhu Staline. Stalin. Ne, děláme správnou věc, když tak přísně trestáme nacionalisty všech pruhů a barev. Jsou nejlepšími pomocníky našich nepřátel a nejhoršími nepřáteli svých vlastních národů. Konec konců, milovaným snem nacionalistů je rozdělit Sovětský svaz na samostatné národní státy a ten se pak stane snadnou kořistí nepřátel. Většina národů obývajících Sovětský svaz bude fyzicky vyhlazena, zatímco zbývající část se promění v němé a ubohé otroky dobyvatelů. Není náhodou, že opovržení hodní zrádci ukrajinského lidu, vůdci ukrajinských nacionalistů, všichni tito mlynáři, jezdci, banderovci, již dostali od německé rozvědky úkoly, aby podněcovali nenávist vůči Rusům mezi Ukrajinci, kteří jsou také Rusy, a dosáhli oddělení Ukrajiny od Sovětského svazu. Stejná stará píseň starověku z období Římské říše. Rozděl a panuj. Britové byli obzvláště úspěšní v podněcování národní nenávisti a staví některé národy proti jiným. Díky takové taktice, podplácení ubohých a zkorumpovaných vůdců různých národů, se kapitalistické ostrovní Anglii, první továrně na světě, zanedbatelné velikosti, podařilo zmocnit se obrovských území, zotročit a okrást mnoho národů světa, vytvořit velký britské impérium, ve kterém, jak Britové vychloubačně říkají, slunce nikdy nezapadá. Toto číslo s námi nebude fungovat, dokud budeme naživu. Takže je marné, že Hitlerovi blázni nazývají Sovětský svaz domeček z karet, který se prý rozpadne při první vážné zkoušce, počítají s křehkostí přátelství národů obývajících naši zemi dnes, doufají, že se mezi sebou pohádají, jim. V případě německého útoku na Sovětský svaz jej budou lidé různých národností obývající naši zemi bránit, aniž by šetřili své životy, jako svou milovanou vlast. Nacionalisty však není radno podceňovat. Pokud jim bude dovoleno jednat beztrestně, způsobí spoustu problémů. Proto musí být drženi pod železnou otěží a nesmí se jim podrývat jednota Sovětského svazu. Povězte mi, soudruhu Jakovleve, jaký mají němečtí piloti názor na sovětské letectvo? Jakovlev. Jsou jasně odmítaví, soudruhu Staline. Považují naše letectví za podřadné, asijské, neschopné odolat jejich neporazitelné Luftwaffe. Stalin. Nepřemožitelný. To je nakonec zničí. Podceňování nepřítele je extrémně nebezpečná věc. Jako vlev. Soudruhu Staline, dovolte mi položit otázku, proč mi Němci prozradili svá vojenská tajemství, ukázali mi své nejnovější vojenské letecké vybavení? Stalin. Asi chtějí zastrašit. Zlomit naši vůli vzdorovat není nová technika. To udělal Čingis Chán, jehož špioni před invazí šířili informace o síle jeho armády mezi národy, na jejich území měla tatarsko-mongolská jízda vpadnout. A nutno říci, že tato Čingischánova technika v mnoha případech fungovala bezchybně a mezi oběťmi agrese paralyzovala vůli k odporu. V toto přijetí ale nacisté doufají marně. Nejsme stydlivý typ. Musíte být velmi ostražití. Teď je čas. Taky jsme přidělili ochranku ozbrojenému muži Dektyarevovi, nosil s sebou všechna svá tajemství a pracoval doma. Zakázali jsme to. Ale nemůžete přidělit ochranku každému, a to není vaše práce, letadlo není pistole. Jako vlev. Můžete si být jisti, že státní tajemství jsou bezpečně uchovávána v konstrukčních kancelářích. Stalin. Na toto téma je ale stále potřeba mluvit s designéry. Vím, že jsou mezi vámi stále neopatrní lidé. Konverzace navíc neuškodí. Jako vlev.
Poslouchám, soudruhu Staline, shromáždím konstruktéry a promluvím s nimi vaším jménem. Stalin. Proč mým jménem? Řekni mi to sám. Mnoho lidí se rádo schovává za mými zády, odvolávají se na mě kvůli každé maličkosti, nechtějí nést odpovědnost. Jste mladý muž, ještě nerozmazlený, a víte o tom. Nebojte se jednat svým jménem a vaše autorita bude větší a lidé budou respektovat. Soudruhu Jakovleve, udělejte vše proto, aby nové typy letadel vstoupily do našich ozbrojených sil co nejdříve. V případě těchto otázek mě kontaktujte kdykoliv během dne nebo v noci. Podle knihy. Zhukhrajf Stalin. Pravda a lež. M. 1996 33-43. Projevy na rozšířeném zasedání politbyra ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků, konec května 1941, Stalin. Situace se každým dnem zhoršuje a zdá se velmi pravděpodobné, že můžeme být vystaveni překvapivému útoku nacistického Německa. Tomu je samozřejmě těžké uvěřit, protože Německo dnes není připraveno na válku se Sovětským svazem ani ekonomicky, ani vojensky. Od takových dobrodruhů, jako je hitlerovská klika, lze však očekávat cokoliv, zvláště když víme, že útok nacistického Německa na Sovětský svaz je připravován za přímé podpory monopolistů USA a Anglie. Angloameričtí agenti v Německu dělají vše proto, aby co nejdříve vrhli Německo proti Sovětskému svazu. Angloameričtí imperialisté považují fašistické Německo za údernou sílu v boji proti Sovětskému svazu a demokratickému hnutí po celém světě. Přesvědčili jsme se o tom, i když jsme analyzovali politiku anglo-francouzských vládnoucích kruhů, směřující k narušení odzbrojovacích návrhů předložených sovětskou vládou Společnosti národů, k odmítnutí zastavit odpornou provokativní politiku TZV, bez intervence, která oživila německou agresi. Stačí si připomenout, že v předvečer našeho uzavření smlouvy o neútočení s Německem bývalý britský premiér Chamberlain s pokrytectvím typickým pro vládnoucí kruhy Anglie udělal vše, co bylo v jeho silách, aby naši zemi vystavil úderu fašistické Německo. Během jednání v Moskvě mezi třemi delegacemi, anglickou, francouzskou a sovětskou, o organizaci kolektivního odporu proti agresi z nacistického Německa vyšlo najevo, že britská a francouzská delegace záměrně zdržovala jednání a neměla od svých vlád pokyny k uzavření jakýchkoliv vojenské dohody o společném postupu se Sovětským svazem v případě agrese ze strany Německa. Zároveň jsme se dozvěděli, že britská vláda spolu s vyjednáváním s námi současně vedla tajná jednání s Hitlerem, vyzývala Němce k uzavření paktu o neútočení za našimi zády a rozdělovala území Sovětského svazu a Číny mezi Německo a Anglie. Podstatu této politiky není těžké pochopit. Zahrajte si na Německo a Sovětský svaz ve vojenském konfliktu, abyste se postavili na vedlejší kolej a jak je pro Brity typické, hrabali se ve vedru rukama ostatních. Doufají, že po vzájemném vyhlazení Německa a Sovětského svazu při zachování jejich ozbrojených sil začnou světu suverénně a klidně kralovat. Zabijí dvě mouchy jednou ranou. Zlikvidují Sovětský svaz a ze světové scény zlikvidují svého konkurenta v boji o světovládu v osobě fašistického Německa. Dohoda, kterou jsme uzavřeli s Německem v roce 1939, tyto zákeřné plány překazila. Angloameričtí politici, jak se v minulosti nejednou stalo, například se známým Davesovým plánem, zůstali zatím zjevně ve tmě. Shrneme-li zahraničně politické aktivity od roku 1931 do začátku roku 1941, hlavní je, že přes všechny machinace angloamerického imperialismu se Sovětský svaz dokázal vyhnout zapojení do války proti nacistickému Německu. Jinak bychom v létě 1939 museli vést válku sami na dvou frontách. Proti fašistickému Německu na západě a proti Japonsku, které nás otevřeně napadlo v oblasti řeky Chalkhinbol na východě. Nyní byla sovětská hranice posunuta daleko na západ, což nám dává možnost v případě útoku rozmístit naše ozbrojené síly a vést vojenské operace daleko od životně důležitých center země. Porážka Japonska u Chalkhinbolu výrazně zmírnila válečné nadšení japonských samurajů, kteří s námi uzavřeli dohodu o neutralitě. Uzavření paktu o neútočení s Německem byl tedy z naší strany správný politický krok. Poskytl potřebný oddech k lepší přípravě země na obranu a umožnil nám rozdělit mnichovskou frontu imperialistů, zastoupených Německem, Itálií, Anglií a Francií a za nimi namířených Spojených států, namířených proti nám. V důsledku toho nevyšlo všeobecné tažení imperialistických mocností proti SSR. Toto je hlavní výsledek. Jak si vysvětlit skutečnost, že druhá světová válka začala, navzdory nadějím angloamerických vládnoucích kruhů, nikoli německým útokem na Sovětský svaz, ale jako boj mezi německými imperialisty na jedné straně?
a za nimi stojí imperialisté Anglie, Francie a američtí monopolisté? Za prvé je to vysvětlováno především objektivními meziimperialistickými rozpory. Boj monopolů o trhy a zdroje surovin, zajišťující nejvyšší zisky, se ukázal být prakticky silnější než rozpory kapitalistického světa se Sovětským svazem, se zemí nového společenského a státního zřízení. Angloamerický imperialismus mohl nepostoupit nad vládu nad kapitalistickým světem svým konkurentům v osobě Německa a Japonska. Za druhé se to vysvětluje tím, že vládnoucí klika nacistického Německa nemůže ignorovat známá poučení z první světové války. Všemi možnými způsoby se snaží vyhnout válce na dvou frontách a porazit své protivníky jednoho po druhém. Protože věřili, že Anglie a Francie jsou slabšími protivníky než SSR, rozhodli se začít s nimi. Je například známo, že v době, kdy na ně Německo zaútočilo, měla Anglie na britských ostrovech pouze 20 000 vycvičených vojáků, 200 děl a 50 tanků. Za třetí, pokud se nacisté rozhodnou zaútočit na Sovětský svaz, učiní tak až poté, co si podmaní západní Evropu, dají všechny zdroje evropských zemí do služeb německého imperialismu, radikálně posílí a posílí vojenskou sílu Německa. Obecně je situace nesmírně obtížná a neměli bychom zapomínat na slova velkého Lenina, že jsme vždy na vlásku jakékoliv invaze. Zároveň bychom měli pamatovat na to, že bychom měli střízlivě brát v úvahu zběsilé házení světové buržoazie a nedat angloamerickým válečným štváčům příležitost hrábnout se ve vedru nesprávnýma rukama. Nyní se podívejme, jak jsme na tom s přípravou země na obranu. Soudruhu Žukove, prosím, posloucháme vás. Žukov. Soudruzi, protože mnoho věcí při přípravě země na obranu je zde přítomným dobře známo, dovolte mi, abych se krátce zastavil jen u toho nejdůležitějšího. Střelecké jednotky. Na konci března letošního roku bylo ze záloh povoláno 800 000 rudoarmějců a rotmistrů k doplnění střeleckých divizí a dalších druhů vojsk. V dubnu 1941 byl pro střelecké jednotky zaveden válečný štáb. Podle těchto stavů měla mít divize 14,5 tisíce lidí, 78 polních děl, 54 protitankových děl ráže 45 mm, 12 protiletadlových děl, 66 minometů ráže 82 120 mm, 16 lehkých tanků, 13 obrněných vozidel, více než 3 tisíce koní. To je ideální. Dnes je v pohraničních okresech 170 divizí a 2 brigády, 19 divizí osazeno do 5-6 tisíc lidí, 7 jezdeckých divizí v průměru 6 tisíc lidí, 144 divizí má sílu 8-9 tis lidé. Ve vnitřních distriktech je většina divizí udržována na snížených úrovních, zatímco mnoho střeleckých divizí se právě začalo formovat. Aby se počet bojovníků v divizích dostal na plánovaných 14,5 tisíce, je nutné provést v zemi všeobecnou mobilizaci obrněné jednotky. Práce tankového průmyslu se vyznačuje vysokým tempem vývoje a dokonalostí návrhů domácích vozidel. V roce 1938 se výroba tanků oproti počátku 30. let více než strojnásobila. V současné době v souvislosti s úkoly stanovenými ústředním výborem Všesvazové komunistické strany bolševiků a sovětskou vládou vznikají tanky se silnější pancéřovou ochranou a zbraně s vysokou pohyblivostí a spolehlivostí v provozu, střední T-34 RESP. KB těžké tanky, zároveň je třeba poznamenat, že některé tankové továrny neplní plán, vyzbrojování jednotek tanky KB a T-34 postupuje extrémně pomalým tempem. Téměř nové tanky začaly přijíždět pouze v pancéřování školy a vojska v pohraničních okresech až v druhé polovině roku 1940. Z primárních úkolů, které před námi stojí, je nesmírně důležité vytvoření nových mechanizovaných sborů. Zatím jich vzniklo pouze 9. V březnu tohoto roku padlo rozhodnutí o vytvoření námi požadovaných 20 mechanizovaných sborů. Objektivní schopnosti našeho tankového průmyslu jsme však nekalkulovali. Plnému obsazení nového mechanizovaného sboru je potřeba 16,6 tisíc tanků pouze nových typů a celkem asi 32 tisíc tanků. Takový počet vozidel za rok samozřejmě není prakticky kde sehnat, na to není dostatek technického a velitelského personálu. Dělostřelectvo. Od 1. ledna do současnosti obdržela Rudá armáda 29,637 polních děl, 52,407 minometů a celkem 92,578 děl a minometů včetně tankových děl. Naprostá většina těchto zbraní patří vojenskému dělostřelectvu, které je součástí štábu HL, jednotky a formace. Vojenské dělostřelectvo pohraničních okresů je většinou vybaveno děly na standardní úrovni. Začalo formování 27 dělostřeleckých pluků a 10 dělostřeleckých protitankových brigád zálohy vrchního velení.
V současnosti máme 60 houfnicových a 14 dělových dělostřeleckých pluků zálohy vrchního velení. Určitě se hrají rozhodující roli při odrážení tankových útoků nacistického Německa, pokud se přesto rozhodne zaútočit na Sovětský svaz. Zároveň je třeba přiznat, že nemáme dostatek záložního dělostřelectva vrchního velení. Navíc dělostřelecká trakce špatné průchodnosti terénem neumožňuje manévrování v terénu. Rád bych také poznamenal, že hlavní ředitelství dělostřelectva podceňuje tak silné raketové zbraně, jako je BM-13 Katyusha. Je nutné, soudruhu Staline, okamžitě rozhodnout o jejich naléhavé hromadné výrobě. Je třeba udělat vše proto, aby vojáci dostali tuto impozantní zbraň co nejdříve. Výrobu minometů ráže 82 mm a 120 mm je třeba výrazně urychlit. Zatím přicházejí v jednotkách ve zjevně nedostatečném množství. Signální jednotky, ženění jednotky, železnice a dálnice. Komise ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků a Rady lidových komisařů SSR, která pracovala v polovině roku 1940, správně upozornila, že počet mírových ženěních jednotek nemohl zajistit jejich normální nasazení v případě z války. V souvislosti s tím jsme navýšili personální stavy těchto jednotek. Byly vytvořeny nové jednotky a byla přijata opatření ke zlepšení všeobecného výcviku ženěních vojsk. Naší extrémně slabou stránkou jsou signální jednotky, které postrádají moderní komunikační vybavení a v podstatě chybí mobilizační a nouzové zálohy komunikačních zařízení. Rádiová síť generálního štábu je vybavena radiostanicemi typu PAD pouze z 39%, radiostanicemi typu RAF a 11 AK a dalšími, které je nahrazují, ze 60% a nabíjecími jednotkami, ze 60%, 45%. Pohraniční západní vojenský okruh má pouze 27% rozhlasových stanic. Kyjevský vojenský okruh o 30%, Baltský vojenský okruh o 52%. Situace je přibližně stejná jako u jiných prostředků rádiové a drátové komunikace. Pro obsluhu provozních a strategických orgánů není vůbec nutná žádná podzemní kabelová síť. Domníváme se, že je mylné tvrdit, že v případě války budou prostředky Lidového komisariátu spojení s vysokofrekvenčním komisariátem Lidového komisariátu vnitřních věcí použity především k vedení front vnitřních okresů a záložních vojsk HL vrchní velení. Jsou nutná naléhavá opatření, aby se telefonní a telegrafní síť, rozhlas a síť rozhlasového vysílání uvedly do řádného pořádku, než bude příliš pozdě. Bez dobře vybudované komunikace nebudou moci ozbrojené síly úspěšně bojovat. Důležitým problémem je výstavba opevněných hranic podél státní hranice, stav dálnic a polních cest. Počátkem roku 1940 byla zahájena výstavba nových opevněných oblastí na západní hranici. Do dnešního dne se podařilo postavit 2500 železobetonových konstrukcí, z nichž 1000 je vyzbrojeno urdělostřelectvem a zbývajících 1500 je vyzbrojeno pouze kulomety. Výstavba opevněných oblastí nebyla dokončena a na této straně je nová hranice extrémně zranitelná. V tomto ohledu považuji za svou povinnost prohlásit, že odzbrojení opevněných oblastí na naší staré hranici, uskutečněné na návrh soudruhů Kulika, Šapošníkova a Ždanova, je zjevně špatné. Mohou být stále užitečné. Stalin. Myslíte si, že se stáhneme do staré hranice? Vorošilov. Soudruh Žukov zde zjevně přeceňuje budoucího nepřítele a podceňuje naši sílu. Žukov. Ve válce se stane cokoliv, soudruhu Staline. Jsem zvyklý se vždy připravovat na nejhorší. Pak se nekoná žádné překvapení. Pokud jde o poznámku soudruha Vorošilova, jeho podcenění nepřítele stálo naše ozbrojené síly jednou během finského tažení draho. Stalin. Myslíte si tedy, soudruhu Žukove, že není nutné odzbrojovat stará opevněná území, aby se opevněné oblasti na nové hranici vybavily zbraněmi z nich odstraněnými? Pochopil jsem tě správně? Žukov. Naprosto správně, soudruhu Staline. Stalin. Dobře, popřemýšlíme o tom, pokračuj soudruhu Žukove. Žukov. Dálniční síť v západních oblastech Běloruska a Ukrajiny je ve velmi špatném stavu. Mnoho mostů neunese váhu středních tanků a dělostřelectva, zatímco venkovské silnice vyžadují velké opravy. Pohraniční železniční oblasti nejsou pro hromadné vykládání vojsk vhodné. Dokládají to následující čísla. Německé železnice směřující k hranicím Litvy mají kapacitu 220 vlaků denně a naše litevská železnice, která se blíží k hranicím východního Pruska, jich má jen 84. O nic lepší situace není ani v západních oblastech Běloruska a Ukrajiny. Zde mají téměř o polovinu méně železničních tratí než nepřítel. V průběhu roku 1941 železniční vojsko a stavební organizace zjevně nebudou schopny provést práci, kterou je třeba vykonat. Letectvo.
Od 1. ledna 1939 do současnosti obdržela Rudá armáda z průmyslu 17745 bojových letounů, z toho 3719 nových typů. Návrháři SV, Iljušin a Mikojan SA, Lavočkin VEM, Petljakov AS, Jakovlev se svými mladými týmy poskytuje vojenskému letectví stíhačky jak 1, MiG-3, LAB-3, útočné letouny IL-2, střemhlavý bombardér P-2 a mnoho dalších, celkem asi 20 typů. Z kvantitativního hlediska však v letectvu převažují letouny starších konstrukcí, z celkového počtu letounů je podle odborníků zhruba 75-80% letových výkonů horších než podobná letadla nacistického Německa. Materiální část nového letounu se teprve dodělává, podařilo se nám převybavit moderním leteckým vybavením maximálně 21% leteckých jednotek. Poměr mezi nejdůležitějšími odvětvími letectva je následující. Bombardovací letecké pluky 45%, stíhací pluky 42%, útočné, průzkumné a další 13%. Začalo formování 25 nových leteckých divizí. Charakter možných bojových operací předurčil potřebu výrazného navýšení výsadkových jednotek. V dubnu tohoto roku začala formace 5 leteckých sborů. Podařilo se jim zajistit personál, ale nebylo dost vojenské techniky. Obecně je naše letectvo ve fázi reorganizace, přechodu na nový materiál a přeškolování letového personálu. Za rok a půl se může naše letectví objevit ve zcela aktualizované, výkonné, bojové podobě. Jednotky protivzdušné obrany. V současnosti jsou síly protivzdušné obrany vybaveny děly střední ráže přibližně z 85% a zbraněmi malé ráže ze 70%. Nedostatek stíhaček je 40%, nedostatek protiletadlových kulometů 70% a nedostatek barelových balonů a světlometů je až poloviční. Naléhavým úkolem při posilování protivzdušné obrany je vytvoření stíhacího sboru k obraně Moskvy a Leningradu. Nový systém protivzdušné obrany není plně vyvinut, vybavování nejmodernější technikou a jeho vývoj teprve začal námořnictvo. V otázkách operačního využití námořních sil se Lidový komisariát námořnictva řídí obecnými operačními a mobilizačními plány, které vypracovává generální štáb. Tempo vybavování námořnictva se zvyšuje. Za pouhých 11 měsíců roku 1940 bylo vypuštěno 100 torpédoborců, ponorek, minolovek a torpédových člunů, které se vyznačovaly vysokými bojovými vlastnostmi. Celkem bylo v roce 1940 postaveno 270 lodí všech tříd. Vznikají nové námořní základny a dále se rozvíjejí oblasti v Baltském, Barentsově a Černém moři. Náš dálný východ je z moře spolehlivě pokryt tichomořskou flotilou. Skládá se ze dvou křižníků, jednoho velitele torpédoborců, 12 torpédoborců, 78 ponorek, 204 torpédových člunů, výsadkových člunů, minolovek a dalších lodí a 1500 letadel. Dnes naše flotila zahrnuje více než 600 válečných lodí. Mezi nimi 3 bitevní lodě, 7 křižníků, 49 torpédoborců, 218 ponorek a více než 300 různých malých lodí a člunů. Námořní letectví má 2529 letadel. Vím, že personál námořnictva je dobře vycvičený, velitelé flotil a jejich velitelství jsou připraveni k bojovým operacím. Mezi nedostatky je hlavním nedostatkem náležité pozornosti pobřežní a protivzdušné obraně, minovým a torpédovým zbraním. Růst velikosti našich ozbrojených sil vypovídá o velikosti opatření strany a vlády k posílení obrany země v letech 1939-1941. Za tuto dobu vzrostly 2.8krát, vzniklo 125 nových divizí. Za období 1931 až 1941 se palebné schopnosti pozemních sil zvýšily více než 3krát, počet bojových letadel 7krát a tanků 43krát. Během této doby vstoupilo do služby 312 válečných lodí, včetně 206 ponorek. Jen na začátku roku 1941 ozbrojené síly obdržely 2650 letadel nových konstrukcí, přes 600 těžkých tanků KB a 1440 nejlepších středních tanků světa T-34. K 1. lednu 1941 bylo v pozemních silách, vojenském letectví, námořnictvu a silách protivzdušné obrany více než 4200 000 lidí. Velká pozornost je věnována rozvoji teoretického vojenského myšlení a výcviku kvalifikovaného velitelského a politického personálu. Dnes je školí 19 akademií, 10 fakult na civilních univerzitách, 7 vyšších námořních škol, které cvičí 37100 kadetů, 203 vojenských škol, 238900 kadetů. Otázka velitelského personálu ozbrojených sil v roce 1941 však nadále zůstává akutní.
Masivní povyšování mladých velitelů do vyšších velitelských funkcí na nějakou dobu snižuje bojovou efektivitu armády. Vzhledem k výraznému nárůstu velikosti našich ozbrojených sil je nedostatek kvalifikovaného velitelského personálu, specialistů, tankistů, dělostřelců a letového technického personálu. V souvislosti s hrozbou války jsou přijímána opatření k realizaci plánů krytí a strategického rozmístění vojsk. V lednu 1941 dostali jednotky zvláštních oblastí Kyjev a Bělorusko rozkaz k přechodu do zvýšené pohotovosti. Strategické zálohy byly naléhavě staženy ze Zabajkalska, Uralu, východní Sibiře a Turkestánu. Podle direktiv generálního štábu ze dne 13. května 1941 byly na linie západní Dvina, Dněpr přemístěni. 22 armáda z Uralského vojenského okruhu, 21 z Volžského vojenského okruhu, 19 ze Severního Kavkazu, 25 střelecký sbor z vojenského okruhu Charkov. Od 22 května letošního roku začal přesun 16 armády z Transbajkalského vojenského okruhu na Ukrajinu na pravém břehu. V březnu 1941 dokončil generální štáb vypracování mobilizačního plánu pro vojenský výrobní průmysl pro případ války. Generální štáb připravil zvláštní zprávu a zaslal ji ústřednímu výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků a Radě lidových komisařů SSR o munici. Otázka poskytování dělostřeleckých granátů a min pro vojenské jednotky je velmi akutní. Nedostatek houfnic, protiletadlových a protitankových granátů, zvláště špatná je situace s municí pro nejnovější dělostřelecké systémy. Závěrem zprávy bych rád poznamenal, že díky moudrým rozhodnutím strany o industrializaci země a kolektivizaci zemědělství a ekonomickému režimu byly vytvořeny strategické zásoby paliv a maziv, potravin a uniform, vytvořené v ozbrojených silách, které v případě války potrvají několik let. Mimořádně důležitou roli při posilování sovětských ozbrojených sil sehrál zákon o všeobecné vojenské službě, přijatý v září 1939. Soudruzi. Ozbrojené síly intenzivně zdokonalují formy a způsoby vedení bojové činnosti a dochází k výrazným změnám v organizační struktuře vojsk na základě nové techniky. Ozbrojené síly se připravují na obranu země opírající se o nejmodernější vědu. Moderní období ve vývoji našich ozbrojených sil je obdobím radikálních vojenských reform, hledání nových způsobů, jak co nejefektivněji využívat vojenskou techniku, zdokonalovat celý systém bojové přípravy vojsk a rozvíjet sovětskou vojenskou doktrínu. V roce 1940 se v běloruském, kyjevském a dalších vojenských újezdech konala četná cvičení a rozsáhlé manévry, kde se řešily otázky masivního použití tanků, letectva a výsadkových jednotek, jakož i vedení útočných operací do velkých hloubek. Studentům vojenských akademií je vštěpována myšlenka, že války se v dnešní době nevyhlašují, že agresor se snaží mít na své straně všechny výhody překvapivého útoku, proto musí být každá vojenská jednotka v každém okamžiku připravena útok odrazit. Vojenská strategie je založena především na správném tvrzení, že pouze útočné akce mohou porazit agresora. Bohužel další možnosti boje, protibitvy, nucené ústupy, bitvy pod obklíčením, pokud samozřejmě nevezmeme jednotlivá díla, ale směr ve výuce vojenských disciplín, nejsou dostatečně důkladně zváženy. Mám všechno, soudruhu Staline. Stalin. Budou nějaké otázky pro soudruha Žukova? Molotov. Není jasné, proč generální štáb dlouhodobě snáší tak velké nedostatky v přípravách obrany země, o kterých nás dnes Žukov informoval? Stalin. Počkejte. Žukov je náčelníkem generálního štábu jen pár měsíců. Nemůže odpovídat za dědictví, které mu zůstalo. Tato otázka by možná měla být položena především vám a mně. Žukov. Za posledních 5 let se vystřídali 4 náčelníci generálního štábu. Tak časté změny ve vedení generálního štábu nedávaly možnost plně si osvojit problematiku obrany státu a hluboce se zamyslet nad všemi aspekty nadcházející války. Stalin. Budou nějaké další otázky pro soudruha Žukova? Pak shrňme nějaké výsledky. Období let 1939 až 1941 potvrdilo správnost stranické politiky plné přípravy země na obranu. Vytvořili jsme silnou ekonomickou základnu pro odpuzování agrese, to je za prvé. A nyní jsou přípravy na obranu naší země prováděny na pevném ekonomickém základě vytvořeném během úspěšné realizace 5letých plánů. V důsledku toho, pokud během roku 1913, v předvečer první světové války, carské Rusko vyrobilo 4 220 000 tun surového železa, 4 230 000 tun oceli, 29 milionů tun uhlí, 9 milionů tun ropy, 21 mil. 600 000 tun obchodovatelného obilí, 740 000
4,5x více než v roce 1913, 166 milionů tun uhlí, tedy 5,5x více než v roce 1913, 31 milionů tun ropy, tedy 3,5x více než v roce 1913, 38 milionů 300 tisíc tun obchodovatelného obilí, tedy o 17 milionů tun více než v roce 1913, 2 miliony 700 tisíc tun surové bavlny, tedy 3,5x více než v roce 1913. Tato skutečně historická transformace byla dokončena v neuvěřitelně krátké době během 3 pětiletých plánů, počínaje rokem 1928, prvním rokem 1. 5letého plánu. Do této doby země obnovovala svůj zničený průmysl a léčila rány, které utrpěla v důsledku první světové války a občanské války. V současné době jsme v průmyslové výrobě na prvním místě v Evropě a na druhém místě na světě. Díky objektivním výhodám socialistického výrobního způsobu oproti kapitalistickému, výhodám socialistického hospodářství a jejich obratnému využití jsme se za 13 let stali průmyslovou velmocí, a to i v podmínkách nepřátelského kapitalistického prostředí. Načasování je prostě fantastické. Je známo, že Anglii to trvalo 150 let a USA 80 let. Tím, že jsme denně projevovali zájem o ozbrojené síly, jsme vytvořili silnou a bojeschopnou armádu, připravili ji k obraně země, to je za druhé. Historie učí, že když o armádu není náležitě postaráno a není jí poskytnuta morální podpora, objeví se nová morálka, která armádu zkazí. Začnou se k armádě chovat pohrdavě, což vždy vede takovou zemi a takový lid ke katastrofě. Armáda se musí těšit výlučné péči a lásce lidu a vlády, to je největší morální síla armády. Armády je třeba si vážit. To je klíč k úspěchu, to je klíč k vítězství. Soudruh Žukov ve své zprávě přehlédl jedno velmi důležité téma, posílení stranického vlivu v sovětských ozbrojených silách. V průběhu přípravy země na obranu přijalo politbyro ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků v této otázce řadu důležitých rozhodnutí. O přijetí vojáků Rudé armády do strany, dne práce mezi komsomolci Rudé armády, o výběru 4000 komunistů pro politickou práci v Rudé armádě. Na začátku roku 1941 bylo v Rudé armádě a námořnictvu 568 komunistů, 15 celé strany. Komunisté tvořili 12,7 personálu armády a námořnictva. V armádě a námořnictvu je více než 2 miliony členů komsomolu, to je pětina komsomolu. Příslušníci komsomolu tvoří téměř 40 celkového personálu armády a námořnictva. 52,7 našich ozbrojených sil jsou tedy komunisté a členové komsomolu, což nepochybně, pokud budeme muset bojovat, určí výdrž a bojovou efektivitu Rudé armády a Rudého námořnictva, v historii bezprecedentní. Velitelé okresních a armádních jednotek jsou to výhradně vojensky zkušení generálové, účastníci občanské války, kteří v ozbrojených silách slouží minimálně 20 let. Vyšší vojenské vzdělání má 89 velitelů armád, 53 členů okresních vojenských rad, 71 velitelů armády, 65 členů vojenských rad armády, 88 okresních náčelníků štábů a 100 náčelníků štábů armády. Když však mluvíme o nedostatcích, nelze si nevšimnout, že soudruh Žukov má pravdu. Součástí našeho velitelského personálu obětavě oddaného vlasti jsou mladí lidé, nedávno povýšení do velitelských funkcí, kteří nemají dostatečné vojenské zkušenosti. V průběhu včasné a správné očisty našich ozbrojených sil od cizích agentů, kteří k nim pronikli, to soudruh Vorošilov a jeho zástupci na Lidovém komisariátu obrany zjevně přehnali. Poté, co uvěřili informacím, které obdrželi od bývalého lidového komisaře NKVD Ježova, bylo z ozbrojených sil propuštěno asi 40 tisíc zkušených velitelů, údajně pro politickou nespolehlivost. Většina byla propuštěna pod rouškou hesel, která se stala módní. Za spolčení se s nepřáteli lidu nebo za ztrátu ostražitosti. Stačilo, aby NKVD se zjistila, že mezi známými vojáka nebo mezi těmi, s nimiž ve svých službách denně komunikoval, byl odhalený agent zahraniční rozvědky, kterého samozřejmě neznal a nemohl, aby byl takový velitel okamžitě propuštěn z ozbrojených sil. Soudruhu Vorošilovovi lze samozřejmě rozumět. Ztráta ostražitosti je nesmírně nebezpečná věc. Vždyť k provedení úspěšné ofenzívy na frontě potřebujete 100 tisíce vojáků a aby se to nepodařilo, potřebujete 2 nebo 3 proradné šmejdy na generálním štábu. Bez ohledu na to, čím se ospravedlňuje odvolání 40 tisíc velitelů z ozbrojených sil, je toto opatření nejen přehnané, ale ve všech ohledech také extrémně škodlivé. Ústřední výbor strany opravil soudruha Vorošilova.
Do ledna 1938 se do armády a námořnictva vrátilo 11 000 dříve propuštěných velitelů zkušených ve vojenských záležitostech. Naši nepřátelé v zahraničí z provokativních důvodů šíří fámy o masových popravách, které se údajně konaly v Sovětském svazu, roní krokodýlí slzy za své agenty, které jsme odhalili a zastřelili, za všechny tyto tuchačevské, Egorovi, Jakiry. Tvrdí, že odhalení zahraničních agentů v SS údajně snížilo bojovou efektivitu sovětských ozbrojených sil a počet lidí popravených v Sovětském svazu téměř přesáhl 1 000 000 lidí. To je provokativní pomluva. V roce 1937 bylo soudem odsouzeno za kontrarevoluční zločiny 841 lidí. Z toho 121 lidí bylo zastřeleno. V roce 1938 bylo NKVD zatčeno na základě článků o kontrarevolučních zločinech 52372 lidí. Když jejich případy posuzovali soudní orgány, bylo odsouzeno 2731 lidí, 89 z nich bylo zastřeleno a 49641 lidí bylo zproštěno viny. Takový počet osvobozujících rozsudků potvrdil, že bývalý lidový komisař NKVD Ježov zatkl mnoho lidí bez dostatečných důvodů. Za zády úv strany se dopustil své vole, za což byl 10. dubna 1939 zatčen a 4. dubna 1940 verdiktem vojenského kolegia nejvyššího soudu se provokatéři Ježov a jeho zástupce v NKVD Frinovský byli zastřeleni. Pokud jde o většinu vězňů v táborech systému Gulag NKVD SSR, jedná se o obyčejné zločince, které v zájmu bezpečnosti sovětského lidu nelze udržet na svobodě. V Sovětském svazu prakticky neexistují žádní političtí zločinci, protože v podmínkách monolitické socialistické společnosti, v podmínkách všeobecného uvědomělého vlastenectví, prostě nejsou žádní lidé ochotní vystoupit proti sovětské moci. Zahraniční agenti, kteří vždy organizují a vyvolávají protisovětské protesty, jsme zničili. To, že jsme, soudruzi, očistili ozbrojené síly od spiklenců a zrádců a osvobodili zemi od cizích agentů, je velkou zásluhou komunistické strany pro sovětský lid. Bez toho by nebylo možné zemi dobře připravit na obranu. Konec konců, popravení nepřátelé lidu si dali za svůj hlavní úkol svrhnout sovětský systém, obnovit kapitalismus a moc buržoazie v SSR, která by se v tomto případě proměnila v surovinový přívěsek západu a sovětského lidu do ubohých otroků světového imperialismu. Důležité místo v plánech nepřátel lidu zaujímalo podkopávání ekonomické a vojenské síly SSR, pomoc cizím agresorům při útoku na SSR, příprava vojenské porážky SSR. Poté, co se tito opovržení hodní a ubohí zrádci chopili moci a nastolili v zemi bonapartistický řád, spoléhali se na jimi vyzbrojenou kontrarevoluční lůzu, na kriminální a deklasované živly, hodlali především vzdát se socialistického vlastnictví a prodat naše hospodářsky důležité ekonomické objekty soukromým vlastnictví ke kapitalistickým prvkům. Pod rouškou nerentabilnosti likvidovat státní farmy a rušit JZD. Převést traktory a další složité zemědělské stroje na jednotlivé rolníky, kterým říkají zemědělci, aby oživili systém kulaků na venkově. Zotročit zemi přijímáním zahraničních půjček. Udělejte ústupky našim průmyslovým podnikům, které jsou důležité pro imperialistické státy. Dejte sachalinskou ropu Japonsku a Ukrajinu Německu. Zároveň se odsouzení nepřátelé lidu snažili ze všech sil podkopat bojovou efektivitu sovětských ozbrojených sil. Zde je to, co například jeden z aktivních účastníků protisovětského spiknutí Sokolnikov řekl u soudu o plánech nepřátel lidu. Pochopili jsme, že v našich programových nastaveních se musíme vrátit ke kapitalismu a předložit program kapitalismu, protože pak se budeme moci spolehnout na určité vrstvy v zemi, aby vytvořili malokapitalistické prostředí, drobné obchodníky, maloburžoazii. A dále. Cesta k moci vedla přes postupnou obnovu kapitalistických prvků, které by vytlačily a do jisté míry nahradily socialistické prvky. Nepřátelé lidu při procesech přiznali, že nasměrovali své úsilí k zlomení hřbetu strany a zároveň zlomení hřbetu sovětskému režimu. Kořeny této společnosti, tohoto gangu, bylo nutné hledat v úkrytech cizích zpravodajských služeb, které tyto lidi skupovali, přijímali do údržby a platili za jejich věrnou servilní službu. A našli jsme tyto kořeny. Důstojníci zahraniční rozvědky neúnavně pracovali, hledali a nacházeli u nás bohužel spojence, pomocníky mezi, pravda, korupčníky nepřátelské sovětskému systému. Vzhledem k tomu, že odhalení a zastřelení nepřátelé lidu měli za úkol otevřít brány cizímu nepříteli, nepříteli agresorovi, je jejich včasné odhalení a likvidace jedním z nejdůležitějších opatření při přípravě země na úspěšnou obranu. Revoluce stojí za něco, jen když ví, jak a dokáže se bránit, varoval nás Lenin nejednou.
nedobytné pevnosti se nejsnáze dobývají zevnitř. V předvečer porážky nepřátelské páté kolony v zemi tedy bojovaly dva programy, nesměřitelné, jako smrtelní nepřátelé, stojící proti sobě. Dva programy, dva tábory. Na jedné straně je malá skupina lidí, izolovaná od lidí a nepřátelská vůči lidem, kteří se stali agenty cizích zpravodajských služeb, na druhé straně jsou dělníci, kteří budují jasnou socialistickou společnost, která jim poskytuje se svobodným a dobře živeným životem. Skutečnosti nezákonnosti, kterých se Ježov v minulosti dopustil, se bohužel vyskytly i v našich nejvyšších soudních orgánech. Dne 14. června 1939 se na mne obrátil předseda vojenského kolegia nejvyššího soudu SSR vojenský právník v Ulrich s touto žádostí. V současné době existuje velké množství neprošetřených případů o účastnících pravicově trockistických, buržoazně nacionalistických a špionážních organizací. V Moskevském okruhu 800 případů, v Severokavkazském okrese 700 případů, v Charkovském vojenském okruhu 500 případů, v Sibiřském vojenském okruhu 100 obch navrhujeme, aby z důvodu utajení nebylo umožněno obhájcům účastnit se soudních jednání. Prosím o návod. Ozbrojený vojenský právník v Ulrich. Dopis byl více než zvláštní, zvláště po lednovém plénu ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků, které, jak víte, přijalo usnesení o chybách stranických organizací při vyloučení komunistů ze strany, o formálním byrokratickém přístupu k výzvám vyloučených z Všesvazové komunistické strany bolševiků a o opatřeních k odstranění těchto nedostatků, což vyžaduje zvláště pečlivé zvážení a opětovné prověřování všech případů kontrarevolučních zločinů, které obdrží soudní orgány. Jak si vzpomínáte, usnesení pléna znělo. Je známo mnoho skutečností, kdy stranické organizace bez jakéhokoliv ověření, a tedy bezdůvodně, vylučují komunisty ze strany, připravují je o práci, často dokonce bezdůvodně prohlašují za nepřátele lid, dopouští se nezákonnosti a své vole vůči členům strany. Plénum zdůraznilo, že všechny tyto a podobné skutečnosti jsou ve stranických organizacích rozšířeny především proto, že mezi komunisty jsou dosud neobjevení a odhalení jednotliví kariérističtí komunisté, kteří se snaží vymezit a prosadit se vyloučením ze strany, represemi proti straně členů, snažících se pojistit proti případným obviněním z nedostatku ostražitosti používáním nevybíravých represí proti členům strany. Takový kariéristický komunista se domnívá, že vzhledem k tomu, že byla podána přihláška na člena strany, i když je nesprávná nebo dokonce provokativní, je on, tento člen strany, pro organizaci nebezpečný a je třeba se ho co nejdříve zbavit, aby pojistit se jako ostražitý. Proto považuje za zbytečné objektivně zkoumat obvinění komunisty a předurčuje nutnost jeho vyloučení ze strany. V této souvislosti plénum zavázalo krajské výbory a UVKSČ, aby odvolali ze stranických funkcí a přivedli ke stranické odpovědnosti ty předáky stran, kteří neplní směrnice UV všech stran. Svazová komunistická strana bolševiků vyloučit členy a kandidáty Všesvazové komunistické strany bolševiků ze strany bez důkladné kontroly všech materiálů a umožnit své voli vůči členům strany. Je překvapivé, že Ulrich, který znal směrnice strany, navrhl nedovolit obhájcům účast na nadcházejících procesech se zatčenými vojenskými pracovníky. V takové žádosti je skutečně jasně vidět touha, bez důkladné, objektivní analýzy případů, formálně orazítkovat během soudního slyšení vojenského kolegia nejvyššího soudu s rozsudky požadované orgány státního zastupitelství. Nařídil jsem důkladnou kontrolu záležitostí, o kterých Ulrich psal. Ukázalo se, že některé z nich byly založeny na provokacích a pomluvách. Prominentní bývalí vojenští pracovníci, kteří byli zapojeni do těchto případů a kteří byli zatčeni, byli propuštěni a znovu jmenováni do velitelských funkcí v ozbrojených silách. Zpráva soudruha Žukova nám opět ukázala, že v přípravě země na obranu jsou značné nedostatky. Dávám soudruhům zodpovědným za výrobu tanků týden na to, aby přišli na to, proč jednotlivé továrny na tanky neplní plán. Za týden se mi hlaste osobně. Hlavní ředitelství dělostřelectva mi také do týdne podá zprávu o tom, co konkrétně je potřeba udělat, kolik tahačů je potřeba ke zlepšení situace dělostřelecké trakce. Soudruzi, kteří mají na starosti dělostřelectvo, musí udělat vše proto, aby raketomety byly okamžitě uvedeny do sériové výroby. O komunikačních prostředcích. To je opravdu naše achillova pata. Myslím si ale, že zde lze jen stěží rychle udělat něco závažného, okamžitě odstranit nedostatky v této oblasti. Na chvíli si budeme muset vystačit s tím, co máme. Souhlasím však s tím, že se nemůžete spoléhat pouze na Lidový komisariát komunikací a vysokofrekvenční komisariát Lidového komisariátu pro vnitřní záležitosti. Soudruh Žukov má pravdu.
opevněné oblasti na staré hranici nelze zcela odzbrojit. Myslím, že by bylo vhodné ponechat v odzbrojovacích prostorech nejen kulomety, ale i některé dělostřelecké zbraně. Ti, kteří mají na starosti letectví, by měli udělat maximum pro urychlení dodávek nového vybavení leteckým jednotkám. Hlásíte mi to každý týden. Chápu objektivní potíže v této věci. Ale situaci, kdy se nám podařilo přezbrojit na nové letouny maximálně 21% našich leteckých jednotek, už nelze dále tolerovat. Co se týče sil protivzdušné obrany, zde je prvořadým úkolem organizovat spolehlivé krytí našich průmyslových center a zabránit nepříteli v případě války zničit náš ekonomický potenciál. Lidový komisař obrany a náčelník generálního štábu mi budou každý týden podávat zprávy, jak se v tomto směru pracuje. Soudruhu Kuzněcové, urychlené posílení pobřežní a protivzdušné obrany, odstranění nedostatků v minových a torpédových zbraních je vaší osobní zodpovědností. Soudruhu Malisheve, zvláštní pozornost by měla být věnována vytváření podmínek pro rychlejší rozvoj průmyslu na Uralu a na východě. Je zde nutné urychleně dokončit výstavbu strojírenských, ropných a chemických záložních závodů a zavést nepřetržitý provoz hutních závodů v Transbajkalii a Amuru a podniků hutnictví neželezných kovů ve střední Asii. Nezapomeňte, že se zde staví 3/4 všech nových vysokých pecí a mezi Volhou a Uralem je naše druhá ropná základna. V nově vzniklých průmyslových areálech věnujete zvláštní pozornost práci vodních elektráren, montáží automobilů, válcoven trub a hutí hliníku. Je třeba promyslet a zpracovat prioritní konkrétní návrhy na odstranění nedostatků v přípravě země na obranu a předložit je k řešení vládě. Písemné návrhy k těmto otázkám mi musí být předloženy do 3 dnů. Jen vás žádám, abyste vycházeli z našich reálných možností a nefantazírovali o tom, co zatím neumíme finančně zajistit. Soudruzi, velitelé dopravy, vedoucí lidových komisariátů letectví, chemického průmyslu, munice, elektrotechnického průmyslu a dalších odvětví národního hospodářství obraného významu se musí z dnešní kritiky poučit a radikálně zlepšit svou práci. V opačném případě budou odvoláni ze svých pozic. Všichni jsou zdarma. Podle knihy. Zhukrajv Stalin. Pravda Aleš S. 4465. Rozhovor s A.M. Lavrov 12. června 1941 Lavrov 3, generál plukovník. Za Stalina měl na starosti osobní rozvědku a kontrarozvědku. Et. Soustředění hitlerových vojsk a jejich spojenců na našich západních hranicích je v podstatě dokončeno, soudruhu Staline. Od konce července 1940 se německému generálnímu štábu do dnešního dne podařilo soustředit na našich západních hranicích obrovskou invazní armádu 190 divizí, včetně 45 tankových a motorizovaných divizí. Z nich je 152 divizí německých z 224 divizí dostupných Německu v létě 1941, 18 finských, 18 rumunských a 2 maďarské. Celková populace je asi 5,5 milionů lidí. V Japonsku narůstají vnitropolitické a ekonomické potíže, které se s největší pravděpodobností pokusí vyřešit, když samurajové organizují nová vojenská dobrodružství. Obzvláště militantní z nich dráždí, že japonské ozbrojené síly nebyly nikdy schopny dobít Čínu a utrpěly ostudnou porážku v nevyhlášené válce proti Sovětskému svazu v oblastech jezera Khasan a Khalkhinbol. V dnešních vládnoucích kruzích Japonska mezi sebou bojují dvě frakce. Jestliže političtí činitelé, podporovaní japonskými koncerny Mitsui, Mitsubishi, Sumitomo, Zaibatsu, prosazují víceméně realistický, opatrný kurz zahraniční politiky, pak vlivní politici v Japonsku, opírající se o vojensko-fašistické kruhy, za nimiž stojí japonské koncerny Ayukawa, Kuhara a další, kritizují japonskou vládu za její pomalou, nečinnou zahraniční politiku a požadují, aby zahájila boj o světovládu. Hlavním sporem je otázka, kdo by měl být napaden jako první. Zda zaútočit na Sovětský svaz nebo na USA a Anglii, na poraženou Francii se již nepočítá, aby se zmocnil jejich kolonií v oblasti teplých moří. Militantní samurajové, přesvědčeni, že Hitlerovy myšlenky jsou hodné napodobování, prohlašují. Splňme příkaz mýtického zakladatele japonského národa Yamato. Pokryjme svět jednou střechou a učiňme z něj náš domov. Prvním krokem v tomto směru bude výstavba nové východní Asie. Navrhují s využitím již probíhající druhé světové války realizovat velmocenské plány a vytvořit mocné japonské východoasijské impérium. Nacisté doufají, že po jejich útoku na nás letos v létě se jim podaří zatáhnout Japonsko do války proti Sovětskému svazu a ona udeří do našeho týlu, což výrazně pomůže jejich postupu do vnitrozemí Ruska.
ve snaze zatlačit Japonsko do války se nacisté ujišťují samuraje, že sovětský Dálný východ pro ně bude extrémně snadnou kořistí, protože všechny naše hlavní ozbrojené síly budou obsazeny na sovětsko-německé frontě. Nacisté ujišťují Japonce, že z území jim stačí evropská část a Zakavkazsko. Vše na východ od Uralu by mělo patřit Japonsku. Nacisty v tomto ohledu velmi povzbudilo prohlášení Matsuoky, které učinil 16. září 1940 na zasedání výzkumného výboru Japonské tajné rady. Poté Matsuoka řekl, že v případě sovětsko-německé války musí Japonsko navzdory smlouvě o neútočení uzavřené se SSR bojovat na straně Německa. Pokud začne rusko-japonská válka, Německo naopak poskytne pomoc Japonsku. S největší pravděpodobností však bude japonská expanze směřovat do oblasti Jižních moří, což se týká všech území na východ od Barmy. Hlavním cílem útoku bude Indočína, která zaujímá důležitou strategickou pozici v jihovýchodní Asii. Po jeho obsazení se plánuje zmocnit se Hongkongu, Barmy, Thajska, Filipín, Kambodže, Indonésie, Nové Guineje, britského Bornea, Singapuru, Malajsie, převzetí nalezišť zlata, ropy, cínu, wolframu, mědi, gumy, železa, ruda, chrom, mangan, kterých Japonsko tolik postrádá. V nadcházejícím boji o světovládu Japonci doufají, že využijí Německo a Itálii ve svůj prospěch. Na tajné schůzce 12. července 1940 zástupců armády, námořnictva a ministerstva zahraničí, která projednávala předběžný plán nazvaný Posílení harmonie mezi Japonskem, Německem a Itálií, bylo přijato toto rozhodnutí. Japonsko v tuto chvíli nevstoupí do války, i když to Německo požaduje. Obecně platí, že japonské vládnoucí kruhy, které se dobře poučily v oblastech jezera Khasan a Khalkhin-Gol, mají mnohem střízlivější hodnocení moci Sovětského svazu a Rudé armády a námořnictva než jejich němečtí spojenci v rámci tripartitního paktu uzavřená mezi Německem, Itálií a Japonskem dne 27. září 1940. Zajímavý je v tomto ohledu výrok bývalého ministra války Japonska Haty, který v parlamentu řekl: utrpěné ztráty jsou pro naši armádu skutečně obrovskou lekcí. Krev prolitá na polích Nomonhan, Khalkhin-Gol, v žádném případě nezůstane prolitou krví nadarmo. Koncem září 1940 se konalo zasedání tajné rady Japonska, kterému předsedal císař. Japonský ministr zahraničí Matsuoka, který se, jak jsem vám již informoval, vrátil z Moskvy do Tokia, na tomto setkání při rozhovoru se svým zástupcem Osakou ohledně uzavřeného paktu neutrality se Sovětským svazem řekl: osa japonské diplomacie je dohoda tří mocností. Ostatní ujednání však zůstávají v platnosti pouze v rozsahu, v němž mu neodporují. Pokud tedy vypukne válka mezi Německem a SSR, Japonsko nebude vázáno japonsko-sovětským paktem neutrality. Na tomto setkání vytrvale navrhoval podporu Německa v případě útoku na Sovětský svaz a vstup do války na její straně. Stalin: nemyslíš, že Matsuoka působí velmi zvláštním dojmem? Z nějakého důvodu, zatímco svého partnera o něčem ujišťuje, neustále se poplácává po břiše. Lavrov: Matsuoka je naprosto normální, soudruhu Staline, a pokud je s něčím nemocný, je to jedině tuberkulóza. Jeho poplácání po břiše, které je pro nás opravdu zvláštní, je způsobeno tím, že pokud je podle ruského přesvědčení duše člověka v hrudi, blízko srdce, pak podle japonského přesvědčení duše člověka člověk leží v žaludku. Pokud tedy někoho ujišťujeme o tom, co jsme řekli, položíme si ruku na hruď, pak se samuraj v tomto případě poplácá po břiše. Stalin: to znamená, že když samuraj spáchá harakiri rozříznutím žaludku, osvobodí svou hříšnou duši. Pokračovat. Lavrov: pokud jde o Matsuokovu horlivou protisovětskou pozici, v jeho chování není žádné tajemství. Tento ideolog japonské expanze je i ze svých minulých aktivit v Mandžusku úzce spojen s takzvanými novými, mladými japonskými koncerny, které požadují organizovat útok na Sovětský svaz. Je třeba poznamenat, že většina členů japonské tajné rady tento názor nesdílí. Hitlerovi nevěří. Místo předseda studijního výboru japonské tajné rady, strategické zpravodajské služby, hlavní řečník tohoto setkání, Suzuki, při projednávání návrhu Matsuoky řekl: žádný stát nikdy neměl prospěch ze spojenectví s Německem a jeho předchůdcem, Prusko. A nejen to. Jsou země, které díky svému spojenectví s Německem nejenže utrpěly nepředvídatelné katastrofy, ale nakonec dokonce ztratili svou národní nezávislost. Kancléř Bismarck jednou řekl, že v Mezinárodní unii musí být jeden jezdec a druhý osel a že jezdcem musí být vždy Německo. Hitler považuje všechny druhy dohod ještě za méně než Bismarck a bez váhání porušuje jakékoliv dohody, pokud se pro něj stanou nevýhodnými.
Hitlerovi skutečné úmysly nelze určit, protože nikdo jiný než on nevyjádřil ve svém kruhu myšlenku, že by Japonsku neměla být dána příležitost stát se silným. Nemůžeme uvěřit, že nacistické Německo v čele s Hitlerem může zůstat dlouho oddaným přítelem Japonska. Musíme si neustále pamatovat, že Německo je ze své podstaty takové, že saje krev ostatním a musíme věnovat vážnou pozornost tomu, aby se Německo nestalo jediným jezdcem. Suzuki byl podporován šéfem japonské rozvědky. Řekl přítomným, že podle zpráv tajných služeb z Německa u jednoho z Hitlerových každodenních rozhovorů u stolu v reakci na rozhořčenou a zmatenou otázku vůdce Hitlerjugend Baldura von Schiracha. Jak, můj vůdci, dáte po celém Dálném východě v případě našeho vítězství nad Ruskem s těmito podlidi, těmito japonskými makaky? Hitler odpověděl. Vždycky spěcháš, Baldure, počkej, pojďme se vypořádat s Ruskem, makakové přijdou na řadu. Záviděníhodným důvtipem se vyznačoval náčelník štábu námořnictva princ Fushima, který 10. srpna 1940 za všeobecného smíchu přítomných poradil císaři, aby se vstupem do války nespěchal, protože Japonsko na to ještě nebylo připraveno, toto prohlášení řekl náčelník japonské rozvědky se zvíravým sarkasmem. Dostali jsme základní vzdělání v Khasanu, střední vzdělání v Khalkhin-Gol, stejně jako Asiaté, můžeme počkat, až získáme vyšší vzdělání, ať ho dostane Hitler. Japonská rozvědka ví, že Hitler zase sní o tom, že Německo obsadí hlavní oblasti jihovýchodní Asie a oblasti jižních moří. Stalin. Naše naděje na meziimperialistické rozpory jsou stále oprávněné. Pokračovat. Lavrov. Poté, co šéf japonské rozvědky vyjádřil přesvědčení, že Hitlerova zjevně hrozící válka proti SSR nebude pro Německo blesková ani jednoduchá, vysvětlil náčelník generálního štábu Sugiyama, že vedení japonských ozbrojených sil v příznivý okamžik znamenalo snížení sovětských sil na Dálném východě minimálně polovina teprve poté, po čekání na Hitlera, aby dobil Moskvu, vstoupí Japonsko do války a dosáhne minimálně Irkutska, ačkoliv hlavním cílem je v ideálním případě dosáhnout Uralu. Japonští samurajové tedy ve svých vojenských plánech doufají, že zatímco Německo bojuje proti Sovětskému svazu a tato válka podle jejich názoru nebude ani blesková, ani snadná, stihnou během této doby úspěšně postoupit do jižní části Indočínu a její území využijí jako odrazový můstek pro dobytí oblasti jižních moří, poté zaberou celou Asii a proniknou do indické ropy. Po zabavení světových surovin a následném posílení svých ozbrojených sil v požadovaném rozsahu budou diktovat svou vůli světu, včetně svého spojence v tripartitním paktu, fašistického Německa, které, pokud nad námi zvítězí, bude Pyrrhovo vítězství, v jehož důsledku bude hitlerovské Německo na poslední chvíli. Není náhodou, že 19. července 1940 německý velvyslanec v Japonsku generál odhlásil do Berlína, že nedůvěřuje japonskému premiérovi Jonajovi. 3. a 4. června 1941 vedl japonský velvyslanec v Německu Oshima rozhovor s Hitlerem a Ribbentropem v Hitlerově sídle. Informovali japonského velvyslance k předání vládě císařského Japonska, že válka Německa proti Sovětskému svazu je nevyhnutelná a že je to hotová věc. Oshima ve své zprávě pro Tokio o tomto setkání napsal. Pokud jde o datum začátku německo-sovětské války, žádný z nich, Hitler a Ribbentrop, se k této záležitosti nevyjádřil, soudě podle Hitlerových akcí v minulosti, lze předpokládat, že bude následovat v blízké budoucnosti. Japonsko vypracovalo plán útoku na Sovětský svaz zašifrovaný pod názvem Kantokuen, speciální manévry kvantungské armády, mobilizace v Japonsku je zcela dokončena. Mobilizována byla i plavidla o celkové tonáži 800 000 tun. Japonské lodě naložené vojáky, zbraněmi a vybavením připlouvají do korejských přístavů, Mandžuska a Kurilských ostrovů, které mají sloužit jako odrazové můstky pro útok na náš Dálný východ. Na Kurilské ostrovy připlouvá mnoho japonských lodí s vojáky. Zřejmě nenadarmo v roce 1905 Japonci využili slabosti carské vlády a odebrali tyto země Rusku. Stalin. Vaše země, říkáte. Kde jste přišel na to, že Kurilské ostrovy jsou původní japonskou zemí? Ne, toto jsou původní ruské země, objevené a popsané ruskými mořeplavci a průzkumníky již v 17. století. Kurilské ostrovy byly poprvé objeveny a popsány v roce 1679 slavným ruským průzkumníkem Dálného východu Atlasovem a toto dílo dokončili ruští mořeplavci a průzkumníci Anciferov a Kozirevský v roce 1711, Luzhin v roce 1721, Golovin v roce 1811 a Krusenstern v roce 1805. Není náhodou, že v roce 1745 byly Kurilské ostrovy označeny pod ruskými jmény na obecné mapě Ruské říše a v akademickém atlasu také pod ruskými jmény.
musíte znát, milý generále, historii své vlasti. Kurilské ostrovy jsou pro Japonce velmi důležitým odrazovým můstkem, pokud by na nás plánovali znovu zaútočit. Navíc tím, že mohutným hřebenem obklíčili sovětský Dálný východ, v případě vojenského konfliktu s Japonskem nám spolehlivě blokují přístup k Tichému oceánu. Co dalšího je podle vás třeba mi o Japoncích říct? Lavrov. Na našich dálně východních hranicích udržuje Japonsko v plné bojové pohotovosti velkou kvantumskou armádu, nejlepší údernou sílu Japonska, čekající pouze na rozkaz pochodu velitel kvantumské armády, generál Umezu, mezi samuraji nejhorlivější zastánce japonského útoku na SSR, uspořádal 26. dubna 1941 poradu se svými podřízenými veliteli. Náčelník štábu kvantumské armády, generál Kimura Heitaro, podal zprávu. Informoval přítomné, že vojska nacistického Německa se soustředují na sovětsko-německé hranici, varoval, že navzdory uzavření paktu o neutralitě naše armáda nesmí dopustit sebemenší oslabení v přípravách vojenských operací. V předchozím nastavení armády se neprovádějí žádné změny. Japonci se chystají použít bakteriologické zbraně v případě útoku na Sovětský svaz. Rozšířit u nás epidemie moru, cholery a dalších nakažlivých a extrémně nebezpečných nemocí. V Mandžusku, v oblasti Harbin, existují dva tajné japonské oddíly Č-100 a Č-731, což jsou vlastně experimentální laboratoře na výrobu a testování bakteriologických zbraní. K dispozici mají cvičiště, letiště a letadla, z nichž se nad územím obsazeným nepřítelem rozptylují ze speciálních zařízení blechy nakažené morem. Během experimentů je studován vliv bakterií na lidi, především na čínské partizány zajaté japonskými okupanty a držené ve vězení pod oddílem Č-731. Japonci už do střední Číny dodali 70 kg bakterií tyfu a 50 kg bakterií cholery. Zaměstnanci od řadu Č-731, kterému velel japonský generál Ishihiro, v praxi používali japonské bakteriologické zbraně v oblasti čínského města Ningbo. Poté, co byly z letadla rozprášeny blechy nakažené morem, vypukla v oblasti morová epidemie, která stála životy 10 000 lidí. Japonskému vrchnímu velení byl promítnut film o použití bakteriologických zbraní v oblasti Ningbo. Stalin. Co přesně je nyní kvantumská armáda? Lavrov. V jejich řadách je asi 1 100 000 lidí, což je 35 celé japonské armády, asi polovina jejího letectva, 2/3 tanků, navíc v Číně působí 28 japonských pěších divizí, 15 pěšáků brigády, 2 jezdecké brigády, 4 dělostřelecké brigády, 3 dělostřelecké pluky, 4 horské dělostřelecké pluky, 2 protiletadlové pluky, 1 protiletadlový oddíl, 1 minometný pluk, 6 tankových pluků, 4 tankové prapory, 5 železničních pluků, 1 motorizovaný mechan, brigády, 8 kulometných praporů a 6 samostatných praporů. Tyto jednotky tvoří 1 015 000 lidí. Jsou vyzbrojeni 3 262 dělostřeleckými díly, 942 tanky a obrněnými vozidly a 1 080 letouny. V případě útoku Japonska mohou být tyto jednotky snadno převedeny na pomoc kvantumské armádě. Stalin. Nepravděpodobné. Japonsko pevně uvízlo v Číně, která, pokud vím, nemá v úmyslu vzdát se svého dobývání. I když je třeba vzít v úvahu možnost posílení kvantumské armády na úkor japonských jednotek umístěných v Číně. Jaký je váš obecný názor na Japonce jako vojáky? Lavrov. Japonci mají velmi dobrý poddůstojnický sbor. Střední a vyšší velitelský štáb je mnohem slabší. Japonské důstojníky a generály vážně brzdí přílišné sebevědomí. Takzvaný samurajský duch se v nich, stejně jako v Němcích, rozvinul, důvěra ve svou výlučnost, odtud, jak víme, velmi nebezpečné podceňování nepřítele, které vždy vede k porážce v bitvách a smrti. Mnoho japonských důstojníků a generálů vážně věří, že stejně jako Japonci obecně mají božský původ. Že Japonci, jako boží vyvolený lid, jsou povoláni dobít celý svět a vést všechny ostatní národy, které jsou ve svém vývoji mnohem nižší než oni. Stalin. Zase příběhy o podlidí? Lavrov. Existuje také bod, který bychom neměli podceňovat. Kult války je Japoncům vštěpován od dětství. Jsou přesvědčeni, že hlavním smyslem Japonce je služba v císařské armádě a v případě potřeby hrdinská smrt na bojišti pro božského japonského císaře. Japonské náboženství, šintoismus, hraje hlavní roli v tomto druhu vzdělávání. Podle tohoto náboženského učení voják, který zemře v bitvě o Japonsko, jde okamžitě do nebe a stává se strážným andělem říše. V největším chrámu v Tokiu jsou všichni Japonci zabití během nepřátelství zaznamenáni na speciálních posvátných tabulkách, po kterých jsou kanonizováni. Hlavní teze ve výchově japonských vojáků.
Vojenská povinnost je hora, smrt je lehčí než peří. Útěk z bojiště a kapitulace je považována za největší hanbu a zradu. Stalin. A navzdory tomu, soudě podle bitev u Khasan a Khalkhinbol, Japonci, kteří se na bitevním poli setkali s hodným nepřítelem, dávají přednost útěku nebo se vzdávají smrti. Lavrov. Bez toho ne, ale Japonci, stejně jako Němci, jsou nesrovnatelně silnější válečníci než Britové a Američané, kteří obecně nevědí, jak zemřít a utíkají z bojiště mnohem rychleji než Japonci a Němci. Stalin. Obchodníci nikdy nebyli známí svou statečností, protože mrtví nepotřebují peníze. Ale Britové a Američané nemají žádné jiné ideály. Když všemu dominuje zisk, je těžké zemřít, protože pro ně nic není. Takže šetří kůže. V obdobích revolučních událostí, například za dob Cromwella, během války mezi Jižany a Severany v USA bojovali Angličané a Američané úplně jinak. Japonsko, prakticky zbavené přírodních zdrojů a především ropy, není připraveno na vážnou, dlouhodobou válku. Navíc tažení proti Rusku mu nemůže rychle poskytnout ropu a suroviny, které tolik potřebuje k boji o světovládu. Japonsko je může nejsnáze získat v jižních mořích. To je hlavní věc v našich vztazích s Japonskem. Japonsko je navíc opravdu zabředlé do války v Číně a jeho hlavní město je v případě války se SSR naším letectvem snadno dosažitelné. Dobrodruzi jsou však dobrodruzi. Neexistuje žádná záruka, že dobrodružný kurz nezvítězí ve vztazích Japonska se Sovětským svazem. Hlavním závěrem tedy je, že pokud na nás Německo zaútočí, my na východě, i když na nás nebude žádný otevřený japonský útok, budeme mít druhou frontu. Z našich 40 divizí, vycvičených v drsných přírodních podmínkách a majících dobré bojové zkušenosti v boji proti Japoncům, nebudeme moci vzít ani jednu na obranu našich západních hranic. Vaším hlavním úkolem je udělat vše možné i nemožné, aby v případě útoku Německa na nás Japonsko na východě nezaútočilo otevřeně. V tomto směru zintenzivněte činnost svých agentů. Ušetřete žádné náklady. Jsou na to připraveni. Pamatujte však, že se jedná o národní poklad, utrácejte jej šetrně. A co Turecko? Lavrov. Je možné, že Turecko se na nás připravuje společně s Německem. Turecká vláda oficiálně povolila vydávání panturkistických, profašistických časopisů Baskurat, Šedý vlk a Chinar Alti, pod Chinara, v zemi. Tyto časopisy, stejně jako některé turecké noviny, otevřeně a vytrvale vyzývají k válce se Sovětským svazem a prohlašují, že turecká hranice by měla procházet daleko za Kavkazskými horami, za Kaspickým mořem. Že Volha je řeka, ve které Turci po staletí napájeli své koně. Mapy Velkého Turecka jsou otevřeně distribuovány v Turecku, které zahrnuje naše Zakavkazsko a Středoasijské sovětské republiky. Premiér turecké vlády Sarcoglu v rozhovorech s německými diplomaty otevřeně říká, jako Turek vášnivě toužím po zničení Ruska. Ruský problém může Německo vyřešit pouze tehdy, pokud bude zabita alespoň polovina všech Rusů žijících v Rusku. Turecká ofenzíva proti Sovětskému svazu má začít přes Iránskou náhorní plošinu směrem na Baku. Stalin. Jste si tedy jistý, že se Turci postaví na stranu Hitlera? Lavrov. Všechno je možné, ale s největší pravděpodobností se neodváží otevřeně mluvit. V tureckých vládnoucích kruzích se Hitler obává o nic méně než v Japonsku. V této zemi je navíc velmi silný proanglický vliv a Německo, jak víte, je ve válce s Anglií. Pro Sarajoglu nebude snadné uskutečnit své plány na poskytnutí otevřené pomoci Německu, pokud se přesto rozhodne na nás zaútočit. S největší pravděpodobností nás Turci budou držet v napětí na sovětsko-turecké hranici. Stalin. To znamená, že potřebujeme dalších 40 divizí, nyní na jižní frontě, což tvoří tři fronty. Upřímně řečeno, je to trochu moc. Co je v Rumunsku a Finsku? Lavrov. Nacisté doufají, že použijí Finsko a Rumunsko k krytí boků svých jednotek v případě války proti SSR. Hitler se již dohodl s Antonescem na společném útoku, který slíbil jednat na straně Německa, jakmile jeho jednotky napadnou Sovětský svaz. Vychloubačně prohlašoval, že Rumunsko bylo po 400 let přední baštou Evropy a údajně zadržovalo nápor Slovanů a Turků a slíbil Hitlerovi, že zcela podrobí Rumunsko posedlému Fuhrerovi, aby mohl úspěšně válčit proti SSR. Hlavní zájem Německa o Rumunsko nespočívá ani tak v jeho ozbrojených silách, ale v přítomnosti ropných polí v této zemi. Pokud jde o vládnoucí kruhy Finska, jejich porážka v sovětsko-finské válce jim neprospěla. Mírová smlouva uzavřená s námi 12. března 1940 je považována za dočasné příměří a čeká pouze na příležitost, jak se říká, vyrovnat účty se Sovětským svazem. 22. srpna 1940 si náčelník generálního štábu německých pozemních sil Halder do svého deníku zapsal změny v postavení Fuhrera vůči Finsku. Podpora zbraněmi a vojenským vybavením.
V srpnu 1940 navštívil Göringův zástupce Veltjens Finsko a získal průchod přes jeho území pro německé jednotky plánující obsadit Norsko. V prosinci 1940 navštívil Berlín finský generál Talvela a poté koncem ledna 1941 náčelník generálního štábu finské armády generál Heinrichs. Byl vypracován společný německo-finský plán útoku na Sovětský svaz. Heinrichs informoval Haldera, že v případě války proti Rusku provede finská strana ofenzívu v následujících směrech. Podél západního pobřeží Ladožského jezera s 5 divizemi, podél východního pobřeží se 3 divizemi, proti sovětským vojenská základna na poloostrově Hanko se 2 divizemi. Hlavním úkolem finských jednotek je blokovat naše jednotky v oblasti Ladoga. V dubnu tohoto roku navštívil Finsko Hitlerův zvláštní vyslanec, jistý Schnure, který Finům poradil, aby neplnili své závazky v souvislosti s mírovou smlouvou uzavřenou s námi. Jménem Hitlera Schnure slíbil finským vůdcům svou pomoc při revizi sovětsko-finské mírové smlouvy. Nacisté dodávají Finsku zbraně pro jeho budoucí válku proti nám prostřednictvím dánské společnosti Madsen. Finský vstup do války proti nám se očekává 14 dní poté, co plán Barbarossa vstoupí v platnost. Dnes je ve Finsku 4600 německých vojáků. Hitler slibuje, že v případě svého vítězství uspokojí všechny územní nároky Finska vůči nám. Stalin. Takže čtvrtá fronta, máš všechno? Lavrov, předání strojopisného textu Stalinovi. Red. Včera jsem obdržel tyto zprávy, opět potvrzující, že Hitler na nás toto léto definitivně zaútočí. Situace je skutečně velmi alarmující. Do června 1941 bylo v Německu více než 8 milionů 500 tisíc vojáků a důstojníků ve 208 divizích a jednotkách. Máme jen 5 milionů. Stalin. No, není se čemu divit. Německo je válčící zemí, ve které proběhla všeobecná mobilizace. Naše ozbrojené síly jsou v mírové pozici. Lavrov. Kdo nám brání provést všeobecnou mobilizaci pro preventivní účely a uvést počet vojáků alespoň na úroveň rovnou německé? Stalin. Vyhlásit mobilizaci, říkáte? Ale to se rovná vyhlášení války Německu z naší strany. Přesně o tom sní angloameričtí imperialisté, kteří dělají vše proto, aby postavili Sovětský svaz proti Německu. Myslím, že Churchillovo varování před německou agresí proti nám, které jsme obdrželi v dubnu, sleduje stejný cíl. Donutit nás v souvislosti s hrozbou německé invaze provést všeobecnou mobilizaci a zapojit se tak do války s Německem. Navíc v historii už takový precedens byl. V roce 1914 Rusko nevyhlásilo Německu válku, pouze vyhlásilo všeobecnou mobilizaci. V souvislosti se soustředěním německých vojsk v Polsku jsem poslal osobní dopis Hitlerovi, ve kterém jsem přímo naznačil, že vznikl dojem jeho záměrů bojovat proti SSR. V obdržené odpovědi, psané pompézním stylem, mě Hitler ujišťuje, že ručí za čest hlavy státu, hodlá přísně dodržovat s námi uzavřenou smlouvu o neútočení. Co se týče přesunu německých jednotek do Polska na východ, je to prý kvůli tomu, že území západního a středního Německa, dobře viditelné ze vzduchu, je vystaveno prudkému britskému bombardování. Co je to mazaný chlap? Víš, Alexandre, Hitler je v některých ohledech překvapivě naivní. Vážně si myslí, že nás můžeme chytit při tak primitivním triku? Tato naivita nacistů je však velmi nebezpečná. Lidé s tímto způsobem myšlení, podceňující své protivníky, vidí, co chtějí vidět a jsou schopni jakýchkoliv dobrodružných akcí. Nepředvídají pro sebe katastrofální následky svých unáhlených činů. Co je nového u Američanů? Lavrov. Stále sní a vidí, zatáhnout nás do války s Japonskem, zatímco oni sami zůstanou stranou. Ve Washingtonu je mocenský vzestup v Tokiu četníka generála Toyo, zaníceného antisovětského a fašisty, přímo spojen s přípravou japonského útoku na nás ve velmi blízké budoucnosti. Tuto víru plně sdílí velení amerických ozbrojených sil. Generál Marshall, admirál Stark, generálové Blidden, Arnold, Gerov, admirálové Ingersoll a Towers, velitel americké tichomořské flotily admirál Kimmel a šéf americké vojenské rozvědky. Generál Miles. Z toho plyne jistá neopatrnost ohledně možného překvapivého útoku Japonska na Spojené státy. Je více než překvapivé, že poté, co obdrželi zprávu o japonském útoku na Pearl Harbor, jsou ti, na kterých závisí obrana USA, k této zprávě více než lhostejní a považují ji pouze za další dezinformaci. Američtí zpravodajští vůdci dokonce tvrdí, že tento druh informací byl inspirován Sovětským svazem, který těží ze vstupu Spojených států do války s ruským úhlavním nepřítelem Japonskem. Stalin. Opravdu každý vidí, co chce. Nepředpokládají Američané, že Japonci zaútočí na Spojené státy, než zaútočí na nás?
Víte, pokud na nás Německo a Japonsko zaútočí, Američané a Britové proti své vůli se stanou našimi spojenci. Na takový vývoj událostí bychom měli být připraveni. Prostě nemají jinou možnost. Určitě se proto pokusí vypořádat s Německem a Japonskem našimi rukama. Jinak nebudou schopni přežít. Lavrov. Potřebujeme za ně tahat kaštany z ohně a zachránit USA a Anglii? Není lepší nechat Německo a Japonsko, aby se s nimi vypořádali. Na zemi bude pro nás méně dvou nejhorších nepřátel? Stalin. Ať se oddělí, říkáš. To bohužel nelze dopustit, i když by to pro ně byla dobrá odplata za všechny jejich intriky proti nám. Pokud se Hitler a Japonci zmocní zdrojů tak ekonomicky silných zemí, jako jsou Spojené státy a britské impérium, budeme to mít těžké. Navíc fašistické Německo a imperialistické Japonsko na nás dříve nebo později určitě zaútočí. Proto je lepší, když se tak stane v době, kdy objektivní meziimperialistické rozpory nedovolí světovému imperialismu se sjednotit a přijít na nás s jednotnou frontou, jak tomu bylo v letech intervence ve 20. letech. A skutečnost, že britská a americká vláda nenávidí Rusko, je již dlouho známá. Zajímají se jen o sebe, o svůj osud, o vlastní blaho. No, tito mistři intrik z nás nebudou schopni udělat potravu pro děla pro své vlastní zájmy. V tom, že Anglie a Spojené státy jsou pro nás nespolehlivým spojencem, máte samozřejmě pravdu. Ale ani my na to nejsme připraveni. Doufám, že si nemyslíš, že tito sebevědomí a narcističtí politici dokážou oblbnout lidi jako ty a já? Navíc víme prakticky o každém jejich kroku. Sehnali si certifikát, o který jsem tě žádal? Informace o plánech americké a britské vlády by nám měly i nadále přicházet pravidelně. Nyní je jedním z nejdůležitějších úkolů našich strategických agentů v Anglii a USA vytvořit přátelskou atmosféru vůči naší zemi ve vládnoucích kruzích těchto zemí. Navzdory nepřátelství vůči naší zemi nám Anglie a USA v této válce pomohou. Protože pokud nás Hitler a Japonci porazí, nebudou šťastní ani oni. Podle knihy Zhukhrajf Stalin. Pravda Aleš S. 77-104. Směrnice Rady lidových komisařů SSR a Ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků stranickým a sovětským organizacím v předních oblastech zrádný útok nacistického Německa na Sovětský svaz pokračuje. Účelem tohoto útoku je zničení sovětského systému, zabrání sovětských zemí, zotročení národů Sovětského svazu, okradení naší země, zabavení našeho chleba a ropy a obnovení moci statkáři a kapitalisté. Nepřítel již napadl sovětskou půdu, dobil většinu Litvy s městy Kaunas a Vilnius, dobil část Lotyšska, Brest, Bialystok, Vilenské oblasti sovětského Běloruska a několik oblastí západní Ukrajiny. Nebezpečí hrozí i v některých dalších oblastech. Německé letectví rozšiřuje svou bombardovací oblast, bombarduje města Riga, Minsk, Orša, Mogilev, Smolensk, Kyjev, Oděsa, Sevastopol, Murmansk. Vlivem na nás uvalené války vstoupila naše země do smrtelné bitvy se svým nebezpečným a zákeřným nepřítelem, německým fašismem. Naše jednotky hrdině bojují s pozuby ozbrojeným nepřítelem tanky a letadly. Rudá armáda, překonávající četné obtíže, nezištně bojuje o každý centimetr sovětské země. Navzdory vážné hrozbě, která pro naši zemi vznikla, některé stranické, sovětské, odborové a komsomolské organizace a jejich vůdci stále nechápou význam této hrozby, dosud si neuvědomili význam této hrozby, žijí v samolibých a mírumilovných náladách a nechápou, že válka dramaticky změnila situaci, že naše vlast je v největším nebezpečí a že musíme rychle a rozhodně reorganizovat veškerou naši práci na válečném základě. Rada lidových komisařů SSR a Ústřední výbor Všesvazové komunistické strany bolševiků zavazují všechny stranické, sovětské, odborové a komsomolské organizace, aby ukončili samolibost a lehkomyslnost a zmobilizovali všechny naše organizace a všechny síly lidu porazit nepřítele, nemilosrdně se vypořádat s hordami útočícího německého fašismu. Rada lidových komisařů SSR a Ústřední výbor Všesvazové komunistické strany bolševiků od vás požadují. 1. V nelítostném boji proti nepříteli ubraňte každý centimetr sovětské země, bojujte do poslední kapky krve za naše města a vesnice, ukažte odvahu, iniciativu a inteligenci charakteristickou pro náš lid. 2. Organizovat všestranou pomoc aktivní armádě, zajistit organizovanou mobilizaci záloh, zajistit zásobování armády vším potřebným, rychlý postup transportů s vojskem a vojenským materiálem, rozsáhlou pomoc raněným poskytováním nemocnic, škol, klubů a ústavy pro nemocnice.
3. Posílit kýl Rudé armády, podřídit veškerou svou činnost zájmům fronty, zajistit intenzivní práci všech podniků, vysvětlit pracovníkům jejich povinnosti a současnou situaci, organizovat ochranu továren, elektráren, mostů, telefonní a telegrafní spojení, organizují nemilosrdný boj proti všem dezorganizérům kýlu, dezertérům, alarmistům, šiřitelům fám, ničí špiony, sabotéry, nepřátelské výsadkáře, přičemž v tom všem poskytují rychlou pomoc ničivým praporům. Všichni komunisté musí vědět, že nepřítel je zákeřný, vychytralý, zkušený v klamání a šíření falešných fám, s tím vším počítat ve své práci a nepodléhat provokacím. 4. V případě nuceného stažení jednotek Rudé armády uneste vozový park, nenechávejte nepříteli jedinou lokomotivu, ani jeden kočár, nenechávejte nepříteli ani kilogram chleba nebo litr palivo. Kolektivní farmáři musí odehnat dobytek a předat obilí do úschovy vládním agenturám přepravě do zadních oblastí. Veškerý cenný majetek, včetně barevných kovů, chleba a paliva, který nelze vyvézt, musí být absolutně zničen. 5. V oblastech obsazených nepřítelem vytvářejte partizánské oddíly a sabotážní skupiny k boji s jednotkami nepřátelské armády, podněcování partizánského boje všude, k vyhazování mostů, silnic, poškozování telefonní a telegrafní komunikace, zapalování skladů a tak dále. Vytvořte v okupovaných oblastech neúnosné podmínky pro nepřítele a všechny jeho komplice, pronásledovat a ničit je na každém kroku, narušovat veškerou jejich činnost. Zvládnout veškerou tuto činnost předem v gesci prvních tajemníků krajských a okresních výborů, vytvořit spolehlivé podzemní buňky a bezpečné domy z nejlepších lidí v každém městě, regionálním centru, dělnické vesnici, nádraží, na státních statcích a JZD. 6. Okamžitě postavit před vojenský tribunál všechny, kteří svým alarmismem a zbabilostí zasahují do věci obhajoby, bez ohledu na jejich tvář. Rada lidových komisařů SSR a ústřední výbor Všesvazové komunistické strany bolševiků prohlašují, že ve válce uvalené na nás s fašistickým Německem se rozhoduje o otázce života a smrti sovětského státu, zda národy Sovětského svazu by měl být svobodný nebo upadnout do zotročení. Nyní vše závisí na naší schopnosti rychle se zorganizovat a jednat, aniž bychom ztratili minutu času, aniž bychom promeškali jedinou příležitost v boji proti nepříteli. Úkolem bolševiků je shromáždit celý lid kolem Lenin-Stalinovy strany, kolem sovětské vlády za nezištnou podporu Rudé armády, k vítězství. Předseda Rady lidových komisařů SSR a tajemník ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků Stalin, místopředseda Rada lidových komisařů SSR v Molotov 29 června 1941 č. P. 509 zprávy UV KSSS 1991 č. 6. Vznik výboru pro obranu státu s ohledem na současný výjimečný stav a za účelem rychlé mobilizace všech sil národů SSR k odražení nepřítele, který zrádně napadl naši vlast, předsednictvo Nejvyššího sovětu SSR, ústřední výbor KSSSB a Rada lidových komisařů SSR uznala za nezbytné. 1. Vytvořte výbor pro obranu státu ve složení soudruh Staliniv, předseda soudruh Vem, Molotov místo předseda T. Vorošilovke, T. Malenkov GM. Soudruh LP, Beria 2. Soustředit veškerou moc ve státě do rukou výboru obrany státu. 3. Zavázat všechny občany a všechny stranické, sovětské, komsomolské a vojenské orgány, aby nepochybně prováděli rozhodnutí a příkazy výboru pro obranu státu. Předseda prezidia Nejvyšší sovět SSR Kalinin, předseda Rady lidových komisařů SSR a tajemník ústředního výboru Všesvazové komunistické strany bolševiků IV. Stalin, Moskva, Kreml. 30. června 1941 je to pravda. 1. července 1941 rozhlasový projev. 3. července 1941 soudruzi, občané, bratři a sestry, vojáci naší armády a námořnictva, obracím se na vás, přátelé. Zrádný vojenský útok hitlerovského Německa na naši vlast, který začal 22. června, pokračuje. Navzdory hrdinskému odporu Rudé armády, navzdory skutečnosti, že nejlepší divize nepřítele a nejlepší jednotky jeho letectví již byly poraženy a našly svůj hrob na bitevním poli, nepřítel pokračuje v postupu a vrhá nové síly na frontu. Hitlerovým jednotkám se podařilo dobýt Litvu, významnou část Lotyšska, západní část Běloruska a část západní Ukrajiny. Fašistické letectví rozšiřuje oblasti působení svých bombardérů, bombarduje Murmansk, Orša, Mogilev, Smolensk, Kyjev, Oděsu a Sevastopol. Nad naší vlastí číhá vážné nebezpečí. Jak se mohlo stát, že naše slavná Rudá armáda vydala řadu našich měst a regionů fašistickým jednotkám? Jsou fašistická německá vojska skutečně neporazitelná vojska, jak neúnavně vytrubují fašističtí vychloubační propagandisté?
Samozřejmě, že ne. Historie ukazuje, že žádné neporazitelné armády neexistují a nikdy nebyly. Napoleonova armáda byla považována za neporazitelnou, ale byla poražena střídavě ruskými, anglickými a německými jednotkami. Wilhelmova německá armáda během první imperialistické války byla také považována za neporazitelnou armádu, ale byla několikrát poražena ruskými a anglo-francouzskými jednotkami a nakonec byla poražena anglo-francouzskými jednotkami. Totéž je třeba říci o současné nacistické německé armádě Hitlera. Tato armáda se zatím na evropském kontinentu nesetkala s vážným odporem. Jen na našem území narazila na vážný odpor. A pokud v důsledku tohoto odporu byly nejlepší oddíly nacistické armády poraženy naší rudou armádou, pak to znamená, že Hitlerova fašistická armáda může a bude poražena stejně, jako byly poraženy armády Napoleona a Wilhelma. Pokud jde o to, že část našeho území byla přesto dobita fašistickými německými jednotkami, vysvětluje se to především tím, že válka fašistického Německa proti SS začala za příznivých podmínek pro německé jednotky a nevýhodných pro sovětská vojska. Faktem je, že vojska Německa, jakožto země vedoucí válku, byla již zcela mobilizována a 170 divizí opuštěných Německem proti SS a přemístěných k hranicím SS bylo ve stavu plné připravenosti a čekalo pouze na signál přesunout, zatímco sovětská vojska potřebovala více mobilizovat a přiblížit se k hranicím. Nemalý význam zde měl fakt, že fašistické Německo nečekaně a zrádně porušilo pakt o neútočení uzavřený v roce 1939 mezi ním a SSR, bez ohledu na to, že by jej jako útočící stranu uznal celý svět. Je jasné, že naše mírumilovná země, která nechtěla převzít iniciativu k porušení paktu, se nemohla vydat cestou zrady. Lze se ptát, jak se mohlo stát, že sovětská vláda souhlasila s uzavřením paktu o neútočení s tak zrádnými lidmi a monstry, jako byli Hitler a Ribbentrop? Udělala zde sovětská vláda chybu? Samozřejmě, že ne. Pakt o neútočení je mírový pakt mezi dvěma státy. Přesně takový pakt nám Německo nabídlo v roce 1939. Mohla by sovětská vláda takový návrh odmítnout? Myslím, že ani jeden mírumilovný stát nemůže odmítnout mírovou dohodu se sousední mocností, pokud v čele této mocnosti stojí i takové zrůdy a kanibalové jako Hitler a Ribbentrop. A to je samozřejmě vázáno na jednu nepostradatelnou podmínku, pokud mírová dohoda neovlivňuje přímo ani nepřímo územní celistvost, nezávislost a čest mírumilovného státu. Jak víte, pakt o neútočení mezi Německem a SSR je právě takovým paktem. Co jsme vyhráli uzavřením paktu o neútočení s Německem? Poskytli jsme naší zemi na rok a půl mír a příležitost připravit naše síly na boj, pokud by nacistické Německo riskovalo útok na naši zemi v rozporu s paktem. To je pro nás jednoznačná výhra a prohra pro nacistické Německo. Co nacistické Německo získalo a ztratilo zrádným porušením paktu a útokem na SS? Dosáhla tím na krátkou dobu výhodné pozice pro své jednotky, ale politicky prohrála a v očích celého světa se odhalila jako krvavý agresor. Nemůže být pochyb o tom, že tento krátkodobý vojenský zisk pro Německo je pouze epizodou a obrovský politický zisk pro SSR je vážným a dlouhodobým faktorem, na jehož základě jsou rozhodující vojenské úspěchy rudé armády, by se měla rozvinout válka s nacistickým Německem. Proto celá naše udatná armáda, celé naše udatné námořnictvo, všichni naši sokolští piloti, všechny národy naší země, všichni nejlepší lidé Evropy, Ameriky a Asie a nakonec všichni nejlepší lidé Německa odsuzují zrádné činy německými fašisty a sympatizují se sovětskou vládou, schvalují chování sovětské vlády a vidí, že naše věc je spravedlivá, že nepřítel bude poražen, že musíme vyhrát. Kvůli nám uvalené válce vstoupila naše země do smrtelné bitvy se svým nejhorším a zákeřným nepřítelem, německým fašismem. Naše jednotky hrdině bojují s pozuby ozbrojeným nepřítelem tanky a letadly. Rudá armáda a rudé námořnictvo, překonávající četné obtíže, nezištně bojují o každý centimetr sovětské země. Do bitvy vstupují hlavní síly rudé armády vyzbrojené tisíci tanků a letadel. Statečnost vojáků rudé armády nemá obdoby. Náš odpor vůči nepříteli je stále silnější. Spolu s rudou armádou povstává celý sovětský lid k obraně vlasti. Co je zapotřebí k odstranění nebezpečí hrozícího nad naší vlastí a jaká opatření je třeba přijmout, abychom porazili nepřítele, především je nutné, aby náš lid, sovětský lid, pochopil celou hloubku nebezpečí, které naší zemi hrozí a zřekl se samolibosti, lehkomyslnosti a nálad mírového budování, které byly v předválečné době celkem pochopitelné, ale jsou destruktivní v současné době, kdy se ve válce zásadně mění pozice. Nepřítel je krutý a nelítostný. Jeho cílem je zmocnit se našich zemí zavlažovaných naším potem, zmocnit se našeho chleba a našeho oleje, získaného naší prací.
Jeho cílem je obnovit moc vlastníků půdy, obnovit carismus, zničit národní kulturu a národní státnost Rusů, Ukrajinců, Bělorusů, Litevců, Lotyšů, Estonců, Uzbeků, Tatarů, Moldavanů, Druzínců, Arménů, Azerbajdžánců a dalších svobodných národů Sovětský svaz, jejich germanizace, jejich proměna v otroky německých knížat a baronů. Jde tedy o život a smrt sovětského státu, o život a smrt národů SSR, o to, zda mají být národy Sovětského svazu svobodné, nebo upadnout do zotročení. Je nutné, aby to sovětský lid pochopil a přestal být bezstarostný, aby se zmobilizoval a přeorganizoval veškerou svou práci novým vojenským způsobem, který nezná slitování s nepřítelem. Dále je nutné, aby v našich řadách nebylo místo pro fnukány a zbabilce, alarmisty a dezertéry, aby naši lidé nepoznali strach v boji a nezištně šli do naší vlasti osvobozovací války proti fašistickým zotročovatelům. Velký Lenin, který vytvořil náš stát, řekl, že hlavní vlastností sovětského lidu by měla být odvaha, statečnost, neznalost strachu v boji, připravenost bojovat společně s lidmi proti nepřátelům naší vlasti. Je nutné, aby tato velkolepá vlastnost bolševika se staly majetkem milionů a milionů rudé armády, naší rudé flotily a všech národů Sovětského svazu. Musíme okamžitě restrukturalizovat veškerou naši práci na vojenském základě, podřídit vše zájmům fronty a úkolům organizovat porážku nepřítele. Národy Sovětského svazu nyní vidí, že německý fašismus je nezdolný ve svém zuřivém hněvu a nenávisti k naší vlasti, která zajistila svobodnou práci a prosperitu všem pracujícím lidem. Národy Sovětského svazu musí povstat, aby bránili svá práva, svou zemi proti nepříteli. Rudá armáda, rudé námořnictvo a všichni občané Sovětského svazu musí bránit každý centimetr sovětské země, bojovat do poslední kapky krve za naše města a vesnice a prokázat odvahu, iniciativu a inteligenci charakteristickou pro náš lid. Musíme zorganizovat komplexní pomoc rudé armádě, zajistit intenzivní doplňování jejich řad, zajistit její zásobování vším potřebným, organizovat rychlý postup transportů s vojáky a vojenskými zásobami a rozsáhlou pomoc raněným. Musíme posílit kýl rudé armády, podřídit veškerou naši práci zájmům této věci, zajistit posílenou práci všech podniků, vyrobit více pušek, kulometů, děl, nábojnic, granátů, letadel, organizovat ochranu továren, elektrárny, telefonní a telegrafní spojení a zřízení místní protivzdušné obrany. Musíme zorganizovat nelítostný boj proti nejrůznějším dezorganizérům týlu, dezertérům, alarmistům, šiřitelům fám, zničit špiony, sabotérům, nepřátelským výsadkářům a poskytnout v tom všem rychlou pomoc našim torpédoboreckým praporům. Je třeba mít na paměti, že nepřítel je zákeřný, mazaný a zkušený v klamání a šíření falešných fám. S tím vším je potřeba počítat a nepodléhat provokacím. Je nutné okamžitě postavit před vojenský soud všechny, kteří svým alarmismem a zbabilostí zasahují do věci obrany, bez ohledu na jejich tvář. V případě nuceného stažení jednotek rudé armády je nutné unést celý vozový park, nepřenechat nepříteli jedinou lokomotivu nebo jediný vůz, neponechat ani kilogram chleba nebo litr paliva, nepřítel. Kolektivní farmáři musí odehnat všechna hospodářská zvířata a předat obilí do úschovy vládním agenturám k přepravě do zadních oblastí. Veškerý cenný majetek, včetně barevných kovů, chleba a paliva, který nelze vyvézt, musí být absolutně zničen. V oblastech obsazených nepřítelem je nutné vytvořit partizánské oddíly, jízdní i pěší, vytvořit sabotážní skupiny pro boj s jednotkami nepřátelské armády, podněcovat partizánskou válku kdekoliv a kdekoliv, vyhodit do vzduchu mosty, silnice, poškodit telefon a telegrafní spojení, zapálili lesy, skladiště a konvoje. Vytvářejte v obsazených oblastech nepříteli a všem jeho komplicům nesnesitelné podmínky, pronásledujte je a ničte je na každém kroku a narušujte veškerou jejich činnost. Válku s nacistickým Německem nelze považovat za obyčejnou válku. Není to jen válka mezi dvěma armádami. Zároveň je to velká válka celého sovětského lidu proti nacistickým vojskům. Cílem této celonárodní vlastenecké války proti fašistickým utlačovatelům je nejen odstranit nebezpečí hrozící nad naší zemí, ale také pomoci všem národům Evropy sténajícím pod jihem německého fašismu. V této osvobozenecké válce nebudeme sami. V této velké válce budeme mít věrné spojence v lidech Evropy a Ameriky, včetně německého lidu, zotročeného Hitlerovými šéfy. Naše válka za svobodu naší vlasti se spojí s bojem národů Evropy a Ameriky za jejich nezávislost, za demokratické svobody. Bude to jednotná fronta národů stojících za svobodou, proti zotročení a hrozbě zotročení Hitlerovými fašistickými armádami.
V tomto ohledu historický projev britského premiéra Churchilla o pomoci Sovětskému svazu a prohlášení vlády USA o připravenosti poskytnout pomoc naší zemi, které může vyvolat pouze pocit vděčnosti srdce národů Sovětského svazu, jsou zcela srozumitelné a indikativní. Soudruzi, naše síla je nevyčíslitelná. Arogantní nepřítel se o tom brzy přesvědčí. Spolu s Rudou armádou se mnoho tisíc dělníků, kolektivních farmářů a intelektuálů bouří do války proti útočícímu nepříteli. Miliony našich lidí povstanou. Pracující obyvatelé Moskvy a Leningradu již začali vytvářet mnohatisícové milice na podporu Rudé armády. V každém městě, které je ohroženo nepřátelskou invazí, musíme vytvořit takové lidové milice, vyburcovat všechny pracující lidi k boji, aby v naší vlastenecké válce proti německému fašismu bránili svou svobodu, svou čest, svou vlast svými prsy. S cílem rychle zmobilizovat všechny síly národů z SSR, odrazit nepřítele, který zrádně zaútočil na naši vlast, byl vytvořen výbor obrany státu, v jehož rukou je nyní soustředěna veškerá moc ve státě. Státní výbor obrany zahájil svou práci a vyzývá všechny lidi, aby se shromáždili kolem strany Lenin, Stalin, kolem sovětské vlády za nezištnou podporu Rudé armády a Rudého námořnictva, za porážku nepřítele, za vítězství. Veškerá naše síla je na podporu naší hrdinské Rudé armády, našeho slavného Rudého námořnictva. Všechny síly lidu mají porazit nepřítele. Vpřed, pro naše vítězství. Je to pravda. 3. července 1941 usnesení státního obraného výboru o dobrovolné mobilizaci pracovníků Moskvy a moskevské oblasti v divizi lidových milicí usnesení výboru obrany státu o dobrovolné mobilizace pracovníků Moskva a Moskva v divizi lidové milita 4. července 1941 č. 10 nepublikovat v souladu s vůlí vyjádřenou dělníky a návrhy sovětských, stranických, odborových a komsomolských organizací města Moskvy a moskevské oblasti, státní výbor obrany rozhoduje. I mobilizovat 200 tisíc lidí v oddílech lidových milicí ve městě Moskva a 70 tisíc lidí v moskevské oblasti. Vedením mobilizace a formace bude pověřen velitel moskevského vojenského okruhu generál poručík Artemjev. Abyste pomohli velením VO provést mobilizaci, vytvořte nouzovou komisi složenou ze soudruhů. Sokolov, tajemník moskevského městského výboru Všesvazové komunistické strany, B. Jakovlev, tajemník moskevského výboru Všesvazové komunistické strany, B. Pegov, tajemník moskevského výboru a moskevského městského výboru Komsomol, Filipov, vedoucí oddělení potravinářských výrobků městského obchodního oddělení Onuprienko, velitel brigády a Prostov, podplukovník. I. Mobilizujte moskevské dělníky, zaměstnance a studenty do lidových milicí a vytvořte 25 divizí podle regionálního principu. Nejprve proveďte formaci 12 divizí do 7. července. Mobilizovaný oddíl obdrží číslo a název okresu, například 1. Okres Sokolníky. Okresy moskevské oblasti tvoří samostatné divize a jednotky a slučují je na pokyn velitelství moskevského vojenského okruhu do divize města Moskvy. I. Pro doplnění úbytku vytváří kromě mobilizovaných divizí každý okres záložní pluk, ze kterého se úbytek doplňuje. IV. Pro vedení práce mobilizace pracovníků oddílu lidových milicí a jejich materiální zabezpečení je v každém okrese vytvořena pohotovostní trojka v čele s prvním tajemníkem RVKPB, složená z příslušníků okresního vojenského komisaře a vedoucí obvodního oddělení NKVD. Pohotovostní trojka provádí mobilizaci pod vedením velitelství moskevského vojenského okruhu s následnou registrací mobilizace prostřednictvím okresních vojenských registračních a odvodových úřadů. Vznik oddílů se provádí mobilizací pracovníků od 17 do 55 let. Povinnosti vojenské služby 1, kategorie odvodního věku, kteří mají v ruce mobilizační rozkazy, dále dělníci, zaměstnanci továren lidového leteckého průmyslu, lidového komisariátu vyzbrojování, lidového komisariátu munice, továren na obráběcí stroje a dělníci z některých jsou podle uvážení regionální trojky podniky provádějící zvláště důležité obranné zakázky osvobozeny od mobilizace. Řadový, nižší personál, 50 velitelů čet až 40 velitelů rot, zdravotnický personál a celé politické složení oddílu tvořeného okresem tvoří dělníci, zaměstnanci a studenti okresu. Zbytek velitelského štábu tvoří personál Rudé armády. Vy. Bojová příprava jednotek probíhá podle zvláštního plánu velitelství moskevského vojenského okruhu. Vy. Mobilizace a kasárenské umístění jednotek domobrany se uskutečňuje na základě bytového fondu okresních úřadů, školy, družiny, jiné prostory, kromě prostor určených pro nemocnice. Vy.
Zásobování divizních jednotek vozidly, motocyklovým a cyklistickým vybavením, zakopávacím nářadím, lopaty, sekery, kotlíky, kotlíky na vaření jídla se provádí na náklady zdrojů Moskvy, Moskevské oblasti a regionu prostřednictvím mobilizace a produkce těchto prostředků podniky regionu. Velitelství Moskevského vojenského okruhu poskytuje divizím výzbroj, střelivo a oblečení. Střelivo a zbraně jsou dodávány prostřednictvím vojenských zásobovacích linek. X. Po celou dobu, co je mobilizovaný člověk v jednotkách lidových milicí, zůstává podporován. Pro dělníky, ve výši jeho průměrného výdělku, pro zaměstnance, ve výši mzdy, kterou dostává, pro studenty, ve výši stipendium, které dostává, pro rodiny kolchozníků je přidělován příspěvek v souladu s výnosem prezidia Nejvyšší rady SSR o postupu při přidělování a vyplácení dávek rodinám řadových a mladších velitelů v době války ze dne 26. června 1941. V případě invalidity a úmrtí mobilizované osoby má mobilizovaná osoba a její rodina právo na důchod na stejném základě jako osoby odvedené do Rudé armády. Předseda Výboru pro obranu státu Stalin zdroj. 1995 Č. 2. Poznámka pro tajemníka Ústředního výboru komunistické strany B. Ukrajiny ENS. Chruščov 10. července 1941 14.00 Kyjev. Chruščov 1, vaše návrhy na zničení veškerého majetku jsou v rozporu s pokyny uvedenými v projevu soudruha Stalina, kde se mluvilo o zničení veškerého cenného majetku v souvislosti s nuceným stažením jednotek Rudé armády. Vaše návrhy znamenají okamžité zničení veškerého cenného majetku, obilí a dobytka v zóně 100-150 km od nepřítele, bez ohledu na stav fronty. Taková událost by mohla demoralizovat obyvatelstvo, způsobit nespokojenost se sovětskou vládou, rozvrátit kýl Rudé armády a vytvořit v armádě i mezi obyvatelstvem náladu povinného stažení namísto odhodlání odrazit nepřítele. 2. Státní výbor obrany vás zavazuje, s ohledem na stažení vojsk a pouze v případě stažení v oblasti 70 verstového pruhu z fronty, odebrat celou dospělou mužskou populaci, tažná zvířata, obilí, traktory, kombajny a přesuňte se vlastní silou na východ a co nejde vyvést, zničte, aniž byste se však dotkli drůbeže, drobného dobytka a dalších potravin nezbytných pro zbývající obyvatelstvo. Pokud jde o distribuci veškerého tohoto majetku jednotkám, důrazně proti tomu protestujeme, protože jednotky by se mohly proměnit v gangy nájezdníků. 3. Nevyhazujte elektrárny do povětří, ale odstraňte všechny ty cenné části, bez kterých stanice nemohou fungovat, aby elektrárny nemohly fungovat dlouhodobě. 4. Nevyhazujte do vzduchu vodovodní potrubí. 5. Nevyhazujte továrny do povětří, ale odstraňte ze zařízení všechny potřebné cenné díly, stroje a tak dále, aby nebylo možné továrny dlouhodobě obnovit. 6. Po stažení našich jednotek na levý břeh Dněpru důkladně vyhoďte do povětří všechny mosty. 7. Sklady, zvláště dělostřelecké, musí být odstraněny a co nelze odstranit, musí být odstřeleno. 8. Pokud jde o evakuaci továren za pásem 70 verst, kde zatím nehrozí přímé ohrožení nepřítelem, měla by být tato evakuace provedena s předstihem, přičemž by se měly odstranit především obráběcí stroje a další nejcennější zařízení. Předseda Výboru pro obranu státu Stalin zdroj. 1995 Č. 2 Sverdlovsk, Uralmaš. Řediteli Muzrukovovi, hlavnímu inženýrovi Ryškovovi žádám vás, abyste poctivě a včas plnili objednávky na dodávku trupů pro tank KB do Čeljabinského traktorového závodu. Nyní vás žádám a doufám, že splníte svou povinnost vůči vlasti. Za pár dní, pokud zjistíte, že porušujete svou povinnost vůči vlasti, začnu vás shazovat jako zločince, kteří zanedbávají čest a zájmy své vlasti. Nemůžeme tolerovat naše jednotky, které trpí na frontě nedostatkem tanků, zatímco vy sedíte nečinně a nečinně ve vzdáleném týlu. Stalin 17. září 1941 zprávy UVKSSS. 1990 Č. 11. O zavedení stavu obležení v Moskvě a přilehlých oblastech města, o zavedení stavu obléhání v Moskvě a oblastích připojících k městu, usnesení Výboru pro obranu státu 19. října 1941 oznamuje se, že obranou hlavního města na liniích 100-120 km západně od Moskvy byl pověřen velitel západní fronty armádní generál soudruh Žukov a náčelník moskevské posádky generál poručík soudruh Artemjev s obranou Moskvy na jejím okraji. Za účelem zajištění logistické podpory obrany Moskvy a posílení týlu jednotek bránících Moskvu, jakož i potlačení podvratné činnosti špionů, sabotérů a dalších agentů německého fašismu, Státní výbor obrany rozhodl. 1. Zavést od 20. října 1941 stav obležení ve městě Moskva a oblastech přilehlých k městu. 2.
zakázat veškerý pouliční pohyb osob i vozidel od 12 hodin v noci do 5 hodin ráno s výjimkou dopravy a osob se zvláštními průkazy velitele města Moskvy a v případě, že varování před náletem, pohyb obyvatelstva a vozidel musí probíhat v souladu s pravidly schválenými moskevskou protivzdušnou obranou a zveřejněnými v tisku. 3. Svěřit ochranu nejpřísnějšího pořádku ve městě a v příměstských oblastech veliteli města Moskvy generálmajorovi soudruhu Synilovovi, k čemuž jsou dány k dispozici oddíly vnitřní bezpečnosti NKVD, policie a dobrovolnické pracovní oddíly, velitel. 4. Porušovatelé pořádku by měli být okamžitě postaveni před soud a předáni vojenskému tribunálu a provokatéři, špioni a další agenti nepřítele, kteří vyzývají k porušení pořádku, by měli být na místě zastřeleni. Státní výbor obrany vyzývá všechny pracovníky hlavního města, aby zachovali pořádek a klid a poskytli veškerou možnou pomoc Rudé armádě bránící Moskvu. Předseda výboru pro obranu státu Stalin zprávy UvKSSS 1991 Č. 1. O vytvoření evakuačního výboru. O vzniku evakuační komise usnesení výboru pro obranu státu 25 října 1941 tajný 1. Vytvořit výbor pro evakuaci do vnitrozemí země z oblastí přední linie zásobování potravinami, textilními zásobami, textilním vybavením a surovinami, koženým vybavením a surovinami, vybavením ledniček, vybavením od obuvi, oděvů, tabáku, továrny a továrny na výrobu mýdla, tabákové suroviny a chuchvalce, mýdlo a soda obsahující 1. Mikojan, předseda 2. Kosygin 3. Kaganovič 4. Smirnov 5. Zotov 6. Šaškov 2. Zavázat výbor k provedení evakuace všemi prostředky. Železnicí, vodní dopravou, auty a vozíky. 3. Zavázat výbor, aby 26. října předložil plán evakuace zboží uvedeného v odst. 1. Předseda výboru pro obranu státu Stalin zprávy UvKSSS 1991 Č. 2. Zpráva na slavnostním zasedání Moskevské rady dělnických zástupců se stranickými a veřejnými organizacemi města Moskvy dne 6. listopadu 1941 soudruzi. Uplynulo 24 let od doby, kdy u nás zvítězila říjnová socialistická revoluce a byl u nás nastolen sovětský systém. Nyní stojíme na prahu dalšího, 25 roku existence sovětského systému. Obvykle se na slavnostních setkáních k výročí říjnové revoluce shrnují výsledky našich úspěchů na poli mírového stavitelství za uplynulý rok. Takové výsledky máme skutečně možnost shrnout, neboť naše úspěchy na poli mírového stavitelství rostou nejen rok od roku, ale i měsíc od měsíce. Jaké jsou to úspěchy a jak jsou skvělé, ví každý, přátelé i nepřátelé. Uplynulý rok ale není jen rokem poklidného budování. Je to také rok války proti německým vetřelcům, kteří zrádně zaútočili na naši míru milovnou zemi. Pouze během prvních 6 měsíců minulého roku jsme mohli pokračovat v pokojné stavební práci. Druhá polovina roku, více než 4 měsíce, se odehrává v kontextu divoké války s německými imperialisty. Válka se tak stala zlomem ve vývoji naší země za poslední rok. Válka výrazně omezila a v některých oblastech zcela zastavila naše pokojné stavební práce. Přinutila nás restrukturalizovat veškerou naši práci na válečný základ. Proměnilo naši zemi v jediný a komplexní týl, sloužící frontě, sloužící naší Rudé armádě, našemu námořnictvu. Skončilo období klidné výstavby. Začalo období osvobozovací války s německými nájezdníky. Je tedy zcela na místě položit si otázku o výsledcích války za druhé pololetí minulého roku, vlastně za více než 4 měsíce druhé poloviny roku a po úkolech, které jsme si v této válce osvobození. Průběh války za 4 měsíce už jsem v jednom ze svých projevů na začátku války řekl, že válka vytvořila nebezpečnou hrozbu pro naši zemi, že nad naší zemí hrozilo vážné nebezpečí, že musíme toto nebezpečí pochopit, uvědomit si a přebudovat veškerou naši práci na válečné postavení. Nyní, v důsledku 4 měsíců války, musím zdůraznit, že toto nebezpečí nejenže nezesláblo, ale naopak ještě zesílilo. Nepřítel dobyl většinu Ukrajiny, Běloruska, Moldavska, Litvy, Lotyšska, Estonska a řady dalších regionů, vyšplhal se na Donbas, visí jako černý mrak nad Leningradem a ohrožuje naše slavné hlavní město Moskvu. Nacističtí útočníci drancují naši zemi, ničí města a vesnice vytvořené prací dělníků, rolníků a inteligence. Hitlerovy hordy zabíjejí a znásilňují civilisty v naší zemi, nešetří ženy, děti a starce. Naši bratři v Němci okupovaných oblastech naší země sténají pod jihem německých utlačovatelů. Vojáci naší armády a námořnictva prolévali proudy nepřátelské krve, bránili čest a svobodu vlasti, odvážně odráželi útoky brutálního nepřítele a dávali příklady odvahy a hrdinství.
Nepřítel se však před oběťmi nezastaví, krve svých vojáků si ani trochu neváží, vrhá na frontu stále nové a nové jednotky, aby nahradili ty, kteří vypadli z akce, a napíná všechny své síly, aby dobil Leningrad a Moskva před příchodem zimy, protože ví, že zima pro něj nevěstí nic dobrého. Během 4 měsíců války jsme ztratili 350 tisíc zabitých a 378 tisíc lidí pohřešovaných a máme 1 milion 20 tisíc zraněných. Během stejného období nepřítel ztratil více než 4,5 milionu lidí zabitých, zraněných a zajatých. Nelze pochybovat o tom, že v důsledku 4 měsíců války se Německo, jehož zásoby živé síly již docházely, ocitlo výrazně oslabenější než Sovětský svaz, jehož zálohy jsou v plném nasazení nasazovány až nyní. Neúspěch bleskové války při útoku na naši zemi nacističtí okupanti věřili, že se jim určitě podaří dodělat Sovětský svaz za 1,5 až 2 měsíce a během této krátké doby se jim podaří dosáhnout Uralu. Je třeba říci, že Němci tento plán na bleskové vítězství neskrývali. Naopak to všemožně propagovali. Fakta však ukázala lehkomyslnost a neopodstatněnost bleskového plánu, nyní je třeba tento extravagantní plán považovat za naprosté selhání. Jak můžeme vysvětlit, že blesková válka, která byla úspěšná v západní Evropě, selhala a selhala na východě? S čím fašističtí němečtí strategové počítali, když tvrdili, že za 2 měsíce ukončí Sovětský svaz a za tu krátkou dobu dosáhnou Uralu? Počítali především s tím, že vážně doufali ve vytvoření všeobecné koalice proti SSR, v zapojení Velké Británie a USA do této koalice, když předtím zastrašili vládnoucí kruhy těchto zemí přízrakem revoluce a tím naši zemi zcela izolovat od ostatních mocností. Němci věděli, že jejich politika pohrávání si s rozpory mezi třídami jednotlivých států a mezi těmito státy a sovětskou zemí přinesla výsledky již ve Francii, jejíž vládci se nechali zastrašit přízrakem revoluce ze strachu, jejich vlast pod Hitlerovýma nohama odmítající odpor. Nacističtí strategové si mysleli, že totéž se stane Velké Británii a Spojeným státům. Známý Hess byl ve skutečnosti německými fašisty poslán do Anglie, aby přesvědčil anglické politiky, aby se zapojili do všeobecného tažení proti SSR. Němci se ale krutě přepočítali. Velká Británie a USA se přes Hessovo úsilí nejen nepřipojili k tažení nacistických okupantů proti SSR, ale naopak se ocitli ve stejném táboře se SSR proti nacistickému Německu. SSR se nejenže neocitl v izolaci, ale naopak získal nové spojence v podobě Velké Británie, USA a dalších zemí okupovaných Němci. Ukázalo se, že německá politika pohrávání si s rozpory a zastrašováním přízrakem revoluce se vyčerpala a pro novou situaci již nevyhovovala. A nejen, že je to nevhodné, ale je to také plné velkého nebezpečí pro německé útočníky, protože to v nových válečných podmínkách vede k přímo opačným výsledkům. Němci počítali za druhé s křehkostí sovětského systému, křehkostí sovětského týlu, věřili, že po prvním vážném úderu a prvních neúspěších Rudé armády se otevřou konflikty mezi dělníky a rolníky, začne boj mezi národy SSR, došlo by k povstání a země by se rozpadla na jednotlivé části, což by mělo usnadnit postup německých útočníků až k Uralu. Jenže i tady se Němci krutě přepočítali. Neúspěchy Rudé armády nejenže neoslabily, ale naopak dále posílily jak spojenectví dělníků a rolníků, tak přátelství národů SSR. Navíc proměnili rodinu národů SSR v jediný nezničitelný tábor, který nezištně podporoval svou Rudou armádu, své Rudé námořnictvo. Nikdy předtím nebyl sovětský týl tak silný jako nyní. Je pravděpodobné, že jakýkoliv jiný stát, který by měl takové ztráty území jako my nyní, by ve zkoušce neobstál a upadl by do úpadku. Pokud sovětský systém tak snadno odolal testu a dále posílil svou zadní část, znamená to, že sovětský systém je nyní nejodolnějším systémem.